Dobrý den, je tady Foodcast, další díl už 40. od mikrofonu vás zdraví David Sobišek. Jsem rád, že moje pozvání přijal kolega, fotbalista, moderátor, komentátor, vášnivý hráč Pádelu, také manažer, a milovník Českého pokondra, Michal Hrdlička. Ano, všechno souhlasí, děkuji moc za pozvání a jsem rád, že jste si na ten jubilejní 40. díl vybrali opravdu významnou personu. Ještě doplním poslední jméno, které jsem nepředstavil, je to Kuba Podaný, který tady zase chodil okolo, nakonec mě uplatil, vzal jsem ho sem mezi nás, Kuba bude takový třetí názor, třetí hlas v dnešní epizodě. Kubo, čau. Hezký Davide, krásně, si to, krásně jsi to připravil, musím říct, že bylo vidět, že jsi tomu věnoval spoustu času. Přesně tak celé čtyři vteřiny asi. No tak tím začneme. No, začneme nejdřív teda asi Michalem, lehce. Protože se nám trochu možná kolečko uzavřelo. No a tady další z, z rodiny Hrdličků Plíšku se dostavil. Hansku. Hansku do tohoto podcastu. A samozřejmě když tady byla Kristýna, tak i Michal zmiňoval, že část poslouchal teda a přišly tam nějaký štiplavý útoky, tak samozřejmě my jako, a extra, platí my jako extra vyvážený podcast <laughs> <jak> <laughs> dáme možnosti druhému respondentovi reagovat samozřejmě na nějaké věci, které tady zazněly v tom díle s Kristínou. Michale, ty hmm. jsi to slyšel, viď? Já jsem to sledoval. Je pravda, že tam byly hned z kraje nějaký útoky na moji osobu, poměrně agresivní. <laughs> takže takže já jsem to pak radši vypnul, takže jsem neslyšel vlastně tu podstatnou část, že hned, hned na začátku se do mě pustila. Vlastně dělala si legraci z mýho vzhledu, říkala, že jsem malý. Což v podstatě musím se proti tomu ohradit, protože třeba tady mezi náma třema jsem na tom úplně jako normálně, bych řekl. Všichni se... jsme na tom normálně, jsem <laughs> Jsem v průměru. Mi, jsem v průměru, řekněme, jsem v průměru. Když tu Kristýna samozřejmě dorostla do, do výšky, která není úplně obvyklá, Není to úplně standardní výška, takže. Počítám první zájezd? <laughs> ne, já to od ní beru, ona samozřejmě nic jiného na mě úplně nemá, takže musela vybrat tuhle věc, která není úplně jako... Podpásovka. Je to podpásovka, no. mm. není to férový, ale my jsme si to vyříkali hned po vysílání toho pořadu, ona se mi omluvila. Já jsem pak... věkla, jo. Já jsem pak v lékárně našel, že prodávají takový jako vložky do dobor, který tě trošku zvednou. <laughs> <laughs> Takže když jdu někam sní, tak, tak si je vezmu. No, tam okay. jsou i velké vložky, ale teda... <laughs> No, nicméně, vy potom. Co jsi mi říkal, tak jste si rozdali i nějaký spolu malý tenisový zápas, protože ona říkala, že chceš furt hrát na body, hmm. teda že jako seš hodně soutěživý. To už jsem neslyšel. To, to neslyš. byla třetí minuta, no. Jo. Takže, že chceš hrát jako často na body, ale samozřejmě, že ty šance tam až takový nejsou. A myslím, že mluvila jak o tobě, tak samozřejmě o Davidovi. Hmm. Tak, ne o mě. Ne o tobě, ne o Davidovi Hanskovi, <laughs> partnerovi. Tak, S pádal by byl dobrý. Jo. No jak to jako? Ale, e, je? Teď vlastně Kristýna, já to řeknu úplně, úplně na, na, úvod, když hrála svoje poslední Roland Garros, e, tak vypadla, vypadla, v singlu, kde teda mimochodem prohrála v prvním kole s Bárou Krejčíkovou, která pak vyhrála celý Roland Garros a vyhrála nad ní první set. Měla ještě break ve druhém setu a nakonec prohrála, vypadalo to, že ji vyřadí. Báru Krejčíkovou, ale ta nakonec ten zápas otočila, vyhrála celý French Open, takže pak hrála jenom čtyř hru s Karolínou, takže už to pojala tak jako trošku víc free a v jednom tom tréninkovém dnu jsme si zahráli po tréninku Karolíny takovou desítku, bez servisu samozřejmě, jo, protože servis je moje slabá stránka v tenise, její silná nebo vlastně dalo by se říct asi nejsilnější takže bez servisu jsme si dali do desí, desítku, do deseti bodů. Jak, jak začal ten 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 tahá? Spodem? Rozehraješ to se... rozehraje po... normálně z ruky Aha. první balon křížem vodní a pak už se hraje všude. Jo, jo dvakrát rozehráváme já, dvakrát, dvakrát Ona tam jsem dokonce měl matchball, myslím, že jsem vedl 9,8. pak to otočila a to byla ještě jako v profi tenis a bylo to na antuce, což je můj povrch a je jí takový neoblíbený. Pak jsme dlouho nehráli, otěhotněme. Pokračujeme, kopeme. Tak já jsem defenzivní typ, jako tenisový. Něco jako ty. No. Jako no. a, a pak teda otěhotněla s Davidem, mají krásný miminko ne. a dámka ne, s tebou, to víš, nemá ráda ty malý lidi. <laughs> <laughs> to už si zjistil tady. A, a teďka jsme byli vlastně hrát kolem Vánoc, kdy se dostala do Prahy, byli jsme se zahrát u nás v Říčanech v tenisovém areálu a hráli jsme ty desítky já jsem jí dva dny po sobě porazil. Byl strašně nadšený. Nikam jsem to nedával, protože mi bylo až líto. A teďka se mi připomněli ty, ty, její prasárny tady z toho podcastu, tak to můžu říct. Kruh se uzavřel, jak jsem ho říkal, jak jsem avizoval. Dva dny po sobě jsem jí porazil, měl jsem z toho strašnou radost, byly to asi moje nejkrásnější Vánoce. A, a, teď teda zase, abych byl úplně férový, jsme byli vlastně minulý týden v Dubaji na turnaji, kam přijela podpořit sestru Karolínu i s malým Adámkem kterýho už si taky jako trošku hlídám a mám připravený kontrakt pro něj, protože čekám, že ty geny se tam asi propíšou. To by, to by mohly být dobrý geny, ale. Co, oba leváci, oba vysoký. Tak no. se se nebudeš škrt, ale u toho kon, kontraktu teda. Ne, ne, já, nebudu, já se o něj chci hlavně, já už teďka dbám na tu jeho výživu, nelíbí se mi, když... Sunárek. Suna, sunárek je proteinový. <laughs> <laughs> a tak... A, ale zpátky k té myšlence, co jsem chtěl, jsme hráli v Dubaji a hráli jsme tam asi tři dny po sobě a po každý mě porazila, už se zlepšila. Už je ve formě, chodí pravidelně běhat, cvičit a má to v ruce, takže musím zase sportovně teď přiznat, že už je zpátky jako v šejpu a už mě poráží. No hele, takže na konci dílu budeš mít šanci hmm. jí porazit ještě tady v naší typovačce. To bude těžký. Kde je Kristýna na tom velice dobře, je třetí. A Jsem jako to vlastně dobrý vítok. Klobouk Dobrý Ona to, to, to hodně to sleduje, určitě. ten fotbal, hmm. ona sleduje vlastně i všechny naše jsme, studia. Jsme poznali, no. Pořád. Fandí, trochu nás pokropila všechno. Pořád ani takže... Spartě. <laughs> A je dobrá, no. Je dobrá, no. Mm, Já... Takže ta šance přijde. Musí se, ale snad nebudu pod Matějem hnouskem. No, jako upřímně. <laughs> to ani <nejde> snad. <laughs> Já bejte, bych se jako soustředil na tu top trojku od spodu. Mm. To je podle mě cíl mm. Tý se vyhnout, jo. Dobře. Takže. Dobře tak Postupy. pár nemá cenu Malý mít cíl. jako úplně velký hmm. cíle, protože často tam přichází zklamání. Není to samozřejmě jednoduchý odtypovat hmm. ty zápasy, hmm. ale to my známe ze studia, že jo? Přesně Michale. Tak. Ještě u vás dvou si můžu taky jednu otázku na úvod. Když taky stříhnem, no. <laughs> <laughs> ne, mě by zajímalo vlastně rozdělení těch vašich rolí tady, protože jste dva moderátoři, jestli to funguje podobně. Tak moderátor, moderátor, to říkáš ty, no. Vy to má napsaný na papíře. A to je jeden moderátor a druhý jsou vůbec předáváč. Co šel okolo. No, ale, no, ale, ale to právě mě zajímalo, jak ty role máte rozdělený, jestli to je jako trenerský duo eh, Dynama, že tam je prostě zápotečný Nikla, střídáte se v pravidelných intervalech, nebo jestli ty to vyloženě táhneš, nebo ty si naopak myslíš, že to táhneš. Jak to máte tady No Já myslím, že to role. máme tak nějak jako přirozeně rozdělený. No, Když jsme tady sami dva, tak samozřejmě každý si k tomu řekne svý, když máme hosta, tak si myslím, že. To asi jako nemáme úplně rozdělený. to ne máte, spíš hodně jo. Jako ne. přirozený, jak, jak to, to vyjde. To asi verze pro diváky, na konci myslím, to táhne, já jsem tady jako vezu, A když, když jednou nouze, tak, tak můžu mu pomůžu trochu. Jo. No, já musím jo. říct, jako David samozřejmě moderátorský, tím, že to je jeho řemeslo, tak hmm. já vnímám, že tam je dál, proto často i ty úvody nechávám hmm. spíš na něm, protože vím, že to bude mít pro diváky a pro posluchače jako dobrou kvalitu, takže jako nepotřebuju se do toho vždycky cpát, nemám ty ambice, abych... Se líbí, jak se Až jako to na půj. veřejnost tváříš takhle pokorně, to mají lidi rádi. No, no, se ne, vrátí. No, to, to, znáš, přesně, rádi. to znáš, To znáš, Michal, to, to znáš, že jiný. tu taktiku máme dost podobnou, <laughs> jako jo. Ještě všechno to něco, tohle mě zajímalo. Okay. No, nicméně, něco pojďme už trošku na aktuality, s tím, hm? že. Aktuality určitě, jo. Nechceš říct nějaký soutěže a takhle. Ano. Lehce řeknu takový intro, protože se nám už zamíchala tabulka, my se k tomu dostaneme dneska v review, ale hlavně k obsáhlému preview k tomu dalšímu víkendu, kde nás čekají opravdu zajímavý zápasy, jak Baník Sparta, tak samozřejmě Slávě Plzeň a tabulka. Slávě 50 bodů, Plzeň 49 a Sparta 48. A já se vás diváků a posluchačů ptám takhle na začátek, jak typujete tabulku po tom následujícím kole, top 3, kdo, hmm. kde bude a kolik bude mít bodů, jak to dopadne. My se totiž obecně k tomu ještě samozřejmě i podrobněji vrátíme, nebo dostaneme, pardon, v tom, v tom pořadu. Nicméně nejdřív půjdou aktuality a potom review. A ty ještě si říct asi soutěž, která uh, taky přijde. Určitě um, soutěžní otázka zazní i v dnešním díle, bude to samozřejmě na Instagramu, uh, je to o dva lístky na šlágrkola Slávě Plzeň. Hmm. Do Fortuna sektoru lístky nám věnoval kdo? Hádejte. Fortuna, otázka. Fortuna, výborně. Jo. Kdyby se mohl zapojit do soutěže, tak by to bylo určitě fajn pro tebe, protože by se byl hodně blízko k víře. Každopádně otázka zazní. Poslouchejte nás dál. A můžete vyhrát dva lupeny na tady ten špičkový zápas v sobotu. Hm. Okay. Když už jsi zmínil ty to pořadí v tabulce, a v tu fortunu, tak já tady zrovna se dívám na kurzy, aktuální fortuny, kdo vyhraje titul. Slávia 1,8, Sparta 2,8, ku 1 a Plzeň 6,6, ku 1. Hmm, taky se to promíchalo. Je no. mě, mě zajímavý. A Plzeň už je třetí favorit. Hmm. Což jako nic úplně nemusí znamenat, ale je vidět, jak to ta veřejnost a samozřejmě i uh, Fortuna vnímá. Že tam se ty karty promíchávají. Nicméně, první aktualita, co není úplně z českého rybníčku, ale musíme se o ní zmínit, Liverpool United 7-0. Jak moc velký šok to pro tebe, Davide, byl? Hele, bylo mi to vlastně úplně jedno, protože Arsenal vyhrál o točka 0-2 s Bormusem. To je pro mě hlavní sdělení z Premier League z víkendu. 3-2, 90. ty kolikátý, 8-7. Mm to trefil Reece Nelson, z něčeho nic na něj jako ukázali. Dal gol a rozhodl takovýhle zápas. Asi by mě nechytli. Do neděle, do pondělí možná, by mě nenašli ve městě. V mě se ztratíš hodně snadno. Bylo by ti to ale malý. strašně důležitý vítězství pro Arsenal a dal bych slovo Michalovi Liverpoolu. No, mě to překvapilo, protože Liverpool se poměrně hodně trápí v téhle sezóně. A nikdo to asi nečekal, že Manchester United deklasuje tímhle způsobem 7-0. Nicméně, když sleduju anglickou Premier League, tak pořád si myslím, že pod manažerem Ten Hagem jdou United správným směrem. Ale co je teda alarmující, to je ten počet inkasovaných gólů v těch třech těžkých zápasech na hřištích soupeřů. Celkem, celkem 16 na, hmm. na City 2-6. Tři góly na Arsenalu a teďka sedmičku na, na hřišti Liverpoolu, to už je k zamyšlení. Ty jsi to viděl? Protože jsem ne, viděl celý. spoustu narážek na Alessandra Martineze. Proč? No tak šel na něj Salah, naznačil mu doprava, Martinez šel doprava, Salah naznačil jdu doleva, Martinez pokračoval někam jinam teda, úpad u toho. A obecně si myslím, že to jako pro ně nebyl dobrý zápas, tak jako pro celý United, ale jako Salah si tady z Martineze, Martineze udělal dobrý den a to je asi ta věc, která nejvíc jako kolovala po sítích, ale v, v tom rozpoložení, v jakým United byli, tak samozřejmě si myslím, že by se tam asi našlo jako víc takovejhle, ne úplně asi podobných momentů, ale některých, kdy opravdu Liverpool uh, tahal za další konec provazu. A já bych se ještě vrátil k tomu Arsenalu. A to je rozhodně. ten konec? Neviděl jsem. No, já jsem viděl jenom se střih, já jsem byl ve studiu. Jo, jo. To nestíháš multitasking. No, soustředím se na naší ligu. Jo, takhle. To já musím říct, že ten Nelson mi přišlo, že je jediný, který v podstatě jako dokáže na konci ten gol střelit. Oni se toho hodně obehrávali, Edegarda si hlídali, ale on opravdu ukazoval jako něco, že je schopný překvapit. Jestli nebyl tak načtený soupeřem, nebo měl extra chuť, ale v podstatě, když dal tu branku, tak když jsem si říkal, jestli někdo má rád gol, tak jako to byl on a on to dokázal potvrdit. Hmm. Nicméně stav 2-0, mraky šancí Arsenalu, Bormus nic a nakonec to dokázali otočit, jo, tak jako ta síla se ukázala. To by, to bude, to bude, to by byl velký příběh, pokud by Arsenal opravdu vyhrál. Titul, anglický Premier League, tak na tenhle zápas by se asi hodně vzpomínalo jako takový ten zlomový, možná i klíčový. Mě to překvapilo, ten vývoj zápasu, protože jsem se díval i na ten první vzájemný zápas. Já, já to sledoval na live sportu 0.1, hned první minuta, no. říkám, to je vstup, to je skvělý. Pak jsem to viděl, to bylo asi 8 vteřina nebo to no. Bylo hned z rozehrávky strašný. 0.2, říkám, tak to je konec, tak maximálně bod. Jo, proto si byl tak sklesle jo. <laughs> já, já jsem byl spíš možná unavený. Jo, <laughs> takhle. <laughs> Je to No ne, ale první v Bormutu vyhráli snad 6 1 nebo nějak, nějakou nakláračku venku jindale, jak já jsem očekával, že doma, že doma to bude jednoznačná záležitost. A... Hele, konec favorití jsme... občas zklamou, <kly> hmm. což jsme se přesvědčili o víkendu v naší lize, tam se dostaneme, hmm. ale já bych teďka chtěl ještě uvízt téma, který samozřejmě vy dva jako moc dobře znáte a to jsou Formule 1, hmm. protože se jel první závod v bahrajnu, otevírala se sezóna, eh, telegraficky vyhrál Verstappen, eh, druhý Perez a třetí... Fernando Alonso v Nový Sky a Aston Martin, na tom ujíždím. A jako tam musím říct, že ať se to jako predikovalo, že by mohl být vysoko vzorem tréninkům a kvalifikaci. Hmm, tak jako ukázal, že je pořád pan jezdec, ale jako já faním Red Bullu, Red Bull zvítězil, má tam double, takže já jsem rád a ještě bych avizoval, že byl bych taky radši, kdyby příští sezónu přišel do Red Bullu Lando Norris s McLarenu, který mu se nedaří, protože za mě to je hodně talentovaný jezdec, navíc můj oblíbený, takže bych byl rád, kdyby se třeba příští sezónu objevil Já mám třeba rád Red Bull. Red Bull. Tropical. Jo, hmm. jsem ještě no, neměl. Fakt dobrý. A kokosový, co měl příchuť. v Lipsku. No sugar. Špičkový. No, já jenom k tomuhle mám jednu poznámku, jestli můžu. To bude, dobrá, to dobrá poznámka. Já, jsem... podle mě. já když jsem ráno svoji dceru do školy, Lindušku, tak ona se mě ptala, co budu dělat. a Já říkám, že jdu za váma eh, točit podcast, že se to jmenuje Foodcast, a ona říká, Foodcast to je něco o jídle, jo. <laughs> Říkám, jo, jo. Je, je, v jídle. No, tak, tak, no, tak, tam být, něco, jo, tak tam něco proberem. Pak jsem jí teda vysvětloval, že to je food, jako, jako, že to má značit fotbal, ale nevěděl jsem, že se tady dostaneme až jako k formulím. Já vím, že jsi Měla měl trošku formulí, že mi říkal právě, jak jsi byl můj osobně. vztah, Můj vztah k formuli je, je takový lažný asi. No. Já dřív ještě, když jsem měl svoje období takový, kdy jsem uh, žil, žil jako nočním ne. životem, což už je hodně let na zpátky, na zpátek a v sobotu jsem vyrazil třeba za písničkou, jak jsem měl takovou jako tradici v neděli, když jsem měl volno, že jsem si pustil formuly a spal jsem u toho krásně. Je to uspalo, jo? ten zvuk těch motorů nic se tam neděje prakticky většinou. Je to bylo, taková uspávací nuda pro mě. takhle já jsem to vnímal, jo? Be, teďka bez urážky. A pak jsem měl tu čest jednou i Formule 1 živě navštívit v Monte Carlo, když jsme se byli s Karolínou podívat. A ono to Monte Carlo je asi specifický, ale tam, jak je ta trať vyloženě malá a úzká, tak tam prostor pro nějaký přilíždění už není vůbec žádný. takže jak to začalo, ten závod, tak jak to, to skončilo. i skončilo, takhle jenom jeli. My jsme viděli, jak u toho přístavu jsme seděli, jak jsme viděli jakou tu 200 metrovou zhruba rovinku, jak tam to takhle jezdilo, bordel šílený, my mm -hmm. jsme neměli ty sluchátka, že hlava nás bolela, tak jsme šli, já nevím, po 35 kolech jsme šli, jsme šli domů. A pak jsme teda zjistili, že to dopadlo stejně, jako když jsme to opustili, samozřejmě ten závod. <laughs> A jediné, co, na co jsem se těšil, že ten, že ten jezdec eh, eh, Formule 1, což je rodák vlastně z Monte Carlo, ten eh, jak Leclerc. Se nazý, Leclerc, Leclerc, tak ten vybojoval vybojoval vlastně pole position v kvalifikaci, ale měl tam nějaký problém s převodovkou, takže nakonec z toho závodu musel odstoupit nebo nestartoval takže všude ty diváci měli vyvěšený ty jeho vlajky a tak a těšili se na ně, byla jako škoda, že to tu atmosféru trošku, trošku zhatilo. No. Takže jsi zůstal fanouškem Formule 1 i dál. Ano. <laughs> <laughs> Jdeme dál, Davide, Mall Cup. Jo, ve středu se hrály čtyři zápasy, čtvrtfinálový, Budějovice, Brno 2-1, dva góly zající, jeden divíšek, Slovácko Bohemka 1-2, možná trochu překvapení, že vypadl loňský vítěz domácím prostředí s Klokanama, kteří se lehce trochu trápí v posledních duelech v Lize. Slávě Vyškov 4-0, tam se nebylo očem, dva góly, Vrečka, Matěj Urásek přidali jeden gól a Ondra Linger taky. Největší nervák to byl v Liberci, Liberec Sparta, 2-2 řádný hrací době. Liberec se orámoval vstup do zápasu a konec zápasu svým gólem. Takže prodloužení 2-2, prodloužení gól nepadl, šlo se do penalt, Lukáš Čer přestřelil, Spartané 5-5, všechny jako velmi dobře kopnutý hmm. a <clears throat> Spartaslaví postup do semifinále. Hmm. My jsme to sledovali na stadionu. To byl multitasking. Uh, přesně tak, sl na Slávii a zároveň na telefonu jsme měli puštěnou Spartu, kde se ten zápas vyvíjel v všelijak. Navíc teda jsme, uh, když Sparta vedla 2-1, tak v nějaký 44. protože na slávě už se skončilo, tak jsem nemohl... Tak šel nemohli... na hodok, dal jsem asi no, 16. <laughs> nemohl jsem nevěděl ochudit o to, aby jsme prostě nebyli do tom cateringu první, takže jsme to vypli a šli jsme dřív, až po 15 minutách jsme se dozvěděli, že v Liberci se hraje dál, že ještě padnul gol. Ano, musím říct, stala se nevídaná věc, poprvý, poprvý jsem uh, takhle na cateringu toho snědl víc než David. A kolik bylo těch hodů? To lžeš, ty se to stalo. To, to lžeš? No jak to? Neměl jsem tě dneska brát vůbec sem. Jak to? Lžeš? To se nikdy nestalo. Měli jsme buď stejně. Jo. A nebo si byl vždycky víc. Jako, takhle, měli jsme stejný počet talířů možná, ale to, co bylo na nich, se jako diametrálně lišilo. <laughs> A jaký jsou ty hodogy na slávě? jo, byly jim? dobrý, no? byly dobrý. Měl jsem teda asi dva, nebo oni už pak nebyli. nebyly, já jsem si chtěl ještě přidat, ale tak jako no, nenech to tam schnít, no. ne. A to byl cheat day, jo, no, to bylo uprostřed týdne. No, no já mám týdne. prostě, já mám cheat day jako tehdy, když si řeknu, úplně já to Ale středa je dobrá, držu. protože to i Dwayne Johnson jako do rok nazývá, někdy říká Wednesday fuck it uh -huh. a, a, dá si prostě i ve středu, jo, on má ty neděle pravidelně, toho já si třeba taky držím, vy ne, evidentně, vám je to jedno ale já se jako poměrně dbám na, to, na tu zdravou životosprávu, ale takže ty středy ještě jsou jako tolerované. Jako všimnul co jsem, to, jsem to... si, ale kdybys viděl, jako, jak vypadá jeho cheat day, tak to mi nedáme za týden. Jako. Jo, já jsem ještě zapomněl říct v tom úvodu, že jsi taky amatérský bodybuilder. No. <laughs> to jsem zapomněl. Dál, <laughs> to možná ještě <až> přetočíme. <laughs> no a ještě něco k té Spartě? Asi ne, abyko mě překvapili, s jakou jistotou prostě ty, těch devět střelců hmm. proměnilo ty penalty, protože ten terén tam byl všelijaký, čekal jsem, že by to možná mohlo i něco tohle takový dlouho jako zhatit, ten pokutový kop někomu, v podstatě se to nepovedlo, jak si říkal, jenom červovi, který místo nějakého velkého úmyslu to někam uklidit, zvolil tu razanci a netrefil mm -hmm. to, takže Liberec to stálo postup a Sparta, no, řeknu Honzu Kuchtu, líbilo se mi, jak skoro pořizníčkovku skovku jako neslavil ty góly, mm -hmm. Uh, Mohl se po cestě i napít, teďka když jsem viděl i nějaký lyžování, tak jako ta občerstvovačka tam proběhla, relativně v podobném duchu. A akorát mu to házeli jako za záda. No jako netrefili ho do ruky, takže on se jako nemohl úplně napít, nicméně uh, jako byl jsem překvapený, že až takhle teda slavil, mm. nečekal bych on, to. On to potom říkal, nebo to říkal trenér? On to říkal v rozhovoru, že mu to strašně pomohlo. Ty diváci jakože… Že to strhlo, jo? No, no, no. Hmm. Že mu to pomohlo, vyhecovalo ho to, a pak se to o to víc jako užil. Hmm. Jestli tam byly nějaké jako pokřiky předtím, ty seš, tohle a dneska jsme slušnější. Já, jsem, líč. já, jsem, nad tím přemýšlel, když jsem včera vlastně měl studio, a viděl jsem Honzu Matouška, jak neslaví uh, svoje trefy do. Ty krává, ten ale neslavil ještě skoro dřív, než, to, než ten gol dál. No, Toto, no. Ten to bylo vidět, že jako byl hodně jako připravený. Přemýšlel no. to kopne vedle možná. A bylo na něm vidět, že strašně rád by ty emoce dal jako najevo, ale že se držel prostě vědomně, To chtěl, je to hezký gesto, ale na druhou stranu je na, na těch hráčích zkrátka evidentní, že když hrajou proti svýmu bývalému klubu, tak, tak mají tu motivaci extrémní. Jo. A já jsem si to ještě vztáhnul na sebe, když jsem na úrovni samozřejmě amatérských soutěží hrál třeba proti Teď jsem vzvědavý, co s tebe vypadá, tak... týmům, tak já jsem byl spíš jak ten kuchta, člověče. No, to... to by krásně se <laughs> Tak ty jsi, ale, ty jsi odcházel vždycky, ale jako jako v jakém z, z toho týmu? odcházel. <laughs> <laughs> <Take laughs> <man. laughs> já jsem, ne, já jsem odcházel vždycky, právě jsem tam měl většinou spousty kamarádů v těch bývalých klubech a tak, ale já když jsem na tom hřišti prostě, tak ja, to máme tak se pochcel, stejný no. asi všichni tři, tak, jsem, tak, tak, tak prostě jsem, jsem, jiným člověkem. Já bych to vyhrát. Vlastně, I, na trochu... tréninku, I na tréninku ve vlastním klubu prostě a teďka třeba hraju se svým bráchou v mužstvu ve Všenrojech, tak když jsme na tréninku, tak já ho prostě nenávidím, jo? i na tom tréninku, těch hmm. hodinu a půl. A Tomikovi je to, to může, jedno. A skončí trénink, skončí zápas, a já můžu jít s nima dát si prostě ten hodok nebo něco. Moldu. A jsme zase kamarádi. Mm -hmm. no. Ale myslím si, že by se to mělo oddělit, že jo, na tom hřišti. No. no, ještě já vlastně chci taky narazit na to, že Jon Moskera v minulém kole dával kula Liberci. Taky ho neslavil. Hmm. A ptal jsem se ve studiu, z toho ale chápu to, ale byl tam rok. Hmm. Jako není to trochu jako zbytečný? Hmm. Jako když tam seš pět let. Děláš tam něco, dokážeš s nima něco vyhrát, tak pět let pochopím, no, ale jako když seš hmm. tam rok, myhneš se tam jak pody dneska tady v té epizodě hmm. a jdeš pryč, tak jako <laughs> Já slavit na konci, ale jako... <laughs> <laughs> ok, uděláš kuchtiče, ale tak jako jestli tam je trochu zbytečný, přece jenom fotbal je o těch emocích. Ne, ne s tímhle tím, co si řekl, úplně souhlasím, to jich podepsal, no. že když bude hrát nějaká, řeknu, legenda slávistická, spartianská, po letech odejde, vyhraje tam tituly, pak se tam vrátí v nějakým jiným klubu hmm. tak tak je to úplně co jiného. Třeba Milan škoda. škoda, teď no. mě napadá taky. Milan Škoda to úplně chápu, ale když hmm. tady přesně odehraje sezónu, tak proč by to neslavil? Jako, mě to vůbec nevadí, když slaví. Tohle je zase trošku moc, když se to pak jako přehání, tak je to. Ne, jako asi taky Když zbytečný, ty je moc ale... jdeš jako v duchu, jenom tím, že no. slavíš s tím svým týmem, s těma svýma spoluhráči, tak mě to vlastně nepřijde blbý, jako nikdy. Hmm. Pokud už jako popichuješ ty lidi, ty fundy, možná hmm. i proti hráče tak to si myslím jako, že asi už jako na místě můžeš není Můžeš dát gól běžet, udělat gerda Millera, a vyskočit se je no. jako dobrý dopadnout a to jako všechno nemusíš to přehrávat Ale mě, no, to jako ale... Není, není úplně urážka jako no, pro ten jasně, klub ne. že jako hele, on to slaví možná no. už se to tady takhle jako bere proto i ty hráči jsou opatrnější ale myslím si že to je jako asi pocať, v některých momentech zbytečný krásně jsme se dostali do neděle, ale půjdeme ještě o den dřív, do soboty. Začneme první Plzeň. <laughs> Luděk sobota. Uh, začneme Plzeň s Olomouc. Uh, hlavní sobotní, odpolední zápas, televizní. Uh, plechtička. Jedna jedna. Sigma, to jsou frajeři, ale šest zápasů hmm. na jaře, šest remíz a už jedna jediná remíza dělí od vyrovnání svého vlastního rekordu ze sezóny 2007-2008. To by byl kumšt. Hmm. Remízový králové, no. Jo, ale do to slova. je fakt hodně. Jako no. To je hodně, ale tak teďka jim to zachránilo aspoň nějaký bod. Já jsem teda čekal, že když už se Plzeň dostala do vedení, tak jak jsme říkali, že to chorý v oplotí někde mm. u rohu a prostě už to nějak dokopou, ale jako Sigma ještě relativně brzo, čekaj, 68. Dokázali krásným gólem skorigovat, Sk moc pěkný. A potom už to Plzeň jako nezvládla, ač tam nějaké šance byly, tak Sigma to zase zvládla do plichty, je pro Plzeň ztráta domácí. Vydra šance, Chorýtyč, Buchatyč, Plzeň měla smůlu. Podle mě podala nejlepší výkon na jaře, Plzeň z herního hlediska. Přišla mi nejlíp pohybově na tom, ale má trochu smůlu. A zase neudržela čistý konto. Hmm. Hmm. Zase neudržela čistý konto. Což, což, byla taková devíza i v té první no minulé sezóně, že jo, ta defenzíva v čele se Staňkem. Já k Plzni momentálně mám jednu vý, výhradu a nelíbí se mi na jaře chorý. Mm -hmm. nelíbí se mi chorý a e, přemýšlím nad tím proč e, už se e, trenérský štáb v čele s Michalem Bílkem neodhodlá k nějaký změně mm -hmm. na této pozici proč ho neustále obhajují? já vím, že v minulosti měl fantastickou formu, dával góly byl tahounem na podzim byl klíčový pro Plzeň souhlasím, ale teď to, teď to nelepí já jsem vlastně před zápasem s Libercem řešil s hostama taky ve studiu, jestli není čas dát od začátku třeba ho, a chodí ho do hry od 60. minuty na těch 30, jako to, kdy si fungovalo s Bogelem, že Bogel zápas rozjel, nešlo to, buď šel chorý k němu na dvě věže, nebo chorý vystřídal Bogela a chorý to dohrál. Přece jenom ten tlak na něj je, čekají hmm. se od něj góly, podzim otáhnul, jo, nějaký gól dal, myslím si, že dva na jaře, ale jestli třeba jako není čas trochu se s tím jako pohrát, no. Hmm. Tak má Ačko je to, zase, ne? Odlátosu. Jo, při při uh, sklepl to Buchyčovi, hezký, pěkný, ale není to nic proti jako, tomu, že by byl, že by stál zaprat. To vůbec hmm. ne. Ale jestli je neprotočit, prostě, nedá tam trochu jinou energii, toho bych to by hmm. a chorý ho do hry. To Kone se určitě teda určitě nestane. Podle mě no Teď To teď určitě. Teď ne, na slávě ne. určitě Navíc ne. on má podle mě tři tři žlutý, ne? Hmm. Takže je taky možný, že potom bude stopka, tam asi něčemu takovému uh, potom může dojít. A uvidí se jak to jako bude fungovat. Plzní to samozřejmě obecně jako nešlape tak, jak to šlapávalo třeba dřív, což asi vidí všichni a myslím si, že to, že to vidí oni, oni, ale no, tak jako myslel jsem si spíš, že to prostě Plzeň dokáže do toho, do toho vítězního konce se Sigmou urvat, ale nepovedlo se, no. Jo, jo, taky. A tím pádem se nám zamotává ta tabulka, tak jak jsem říkal na začátku. Mm -hmm. no. Ještě jedno jméno, Mojmír chytil, devátá branka, dobře to sklopil, Někdo by možná volal Nárt, poslal by to do pivovaru. balon, <laughs> ale, ale placíra, skvělý centr, luxusní centr, dobrý výběr místa, krásný překřížení olomouckých útočníků. A Mojmír chytil třikrát po sobě, skóroval a asi se rozjíždí. Hele, hmm. přišlo mi u něj, já nevím, jestli jste to všimli, ale co se týče jako jeho muskulotory, on dřív jako působil jako takový pavouk, že úplně ty pohyby, jako nohy mu šlapaly, běhala rychle, ale nebyly tak skoordinovaný. A teď mi přijde jako mnohem pevnější, že na sobě jako evidentně maká víc, bych řekl, nebo možná trochu jinak, nechci úplně říct víc, neříkám, že předtím nemakal, ale prostě přijde mi obecně ten jeho pohyb, že se někam jako posouvá, že někam směřuje, jestli je to i motivace toho, že vidí třeba nějaký jako jeho posun, hmm. myslím si, že to tak může být, protože každý hráč takhle nějak jako přemýšlí, on je hodně ambiciozní, myslím si, že mu trošku vadilo, že to nevyšlo už teďka v tom přestupním období, že se někam posunul, ale já teda v něm vidím, že jde nahoru, a nejenom samozřejmě po té golové stránce, jak říkal David, ale obecně po té herní i toho jeho jako rozpoložení té hry mi přijde, že, že, bude ještě jako do konce sezóny hodně zajímavý. Mm -hmm. Pojel to dobře, no. Na začátku sice Jara góly nedával, ale v těch zápasech patřil vždycky k nejlepším hráčům Sigmy a i když nebyl produktivní, tak byly byl obrovským přínosem měl šance, dostával se do nich, vytvářel šance a i v mezihře byl strašně platný a teď přišly i góly, no, vlastně tři trefy v řadě, jak už si říkal. Takže ta penalta ze hry. Forma velká. Pardubice Baník, další zajímavý zápas ze sobotního programu. Jedna jedna, asi zasloužená plichta podle toho, co jsem viděl i slyšel z obou dvou trenérů. V Pardubicích se evidentně hrál hezký fotbal, znovu tam bylo vyprodáno, což je fantastická je zpráva. Černý, Pavel Černý, nůžky ve třetí minutě. pádal teda jak do kanafasu, ale <laughs> krásný Pak museli zahrabat krst. Dobrý <laughs> jako, pěkný, pěkný. Uh, potom měl i velkou šanci Janošek. Já to bylo, nevím, to bylo, myslím, že to bylo potom, trefil Tyč. To taky jako se asi dalo trefit. Myslím si, že si a trošku... tomu to... to nemůže spadnout všechno přece. Ne? No, že to to to... lepší, přesně to nebylo by to tak hezký, asi tak se na to jako vykašlal, ale tam mohli Pardubice odskočit. Baník tu první půli to nebylo asi úplně tak jako skvělý, nicméně no, gol, do druhého. ale potom byly lepší. Potom byly lepší už jako no, takže jako jak říkáš, remíza uh, hmm. zasloužená pro baník i vzhledem k tomu zápasu se Spartou, který bude, tak asi dobře, že se dokázali uh, trošku chytit, ať ten stav jako pro ně nevyvíjel úplně dobře. No a my si tomu dostane potom k tomu previewčku, protože já jsem zvědavý, co s nima udělá takovýhle velký zápas pro ně. Velký zápas se Spartou, ale budou se muset stejně hodně zlepšit. Hmm. No Pardubice fantazie na jaře, no vlastně začalo to zápasem se sláví, když hráli velmi dobře, byť teda nakonec prohráli. To byla jedna jediná prohra. 0:2 a od té doby dvě remízy, dvě výhry. A uh, myslím si, že pod trenérem Radoslavem Kováčem ty výsledky a výkony jdou neuvěřitelně nahoru. Hodně se mluví o tom, že strašně pomohl příchod brankáře Nici, uh -huh. což je pravda, na tom se asi shodneme, protože zlepšila se ta uh, defenzíva 0-0 z Boleslaví, pak dostali vlastně jenom jeden gol od Baníku, jeden od Zlína a dva připlichtě se Sigmou Olomouc. A navíc, jak už jsme tady říkali, ty góly, co dávají, to je prostě nádhera. To, jen, to jsou nejkrásnější góly ligových ročníků, ať už Janošek v předchozích kolech, anebo teď, teď ty nůžky. No. To byla mm. prostě paráda. Je hlavatý to trefil pěkně. Ne? A doufám, že se Zdenek šťastný na mě nenaštve. Snad, no, určitě nás poslouchá. Ale teďko mi trochu se rozmluvil o víkendu Radkovi Kováčovi. Strašně si ho pochvaloval. Že chce vědět informace, volaj si, ptá se, už když ho měl na Spartě, tak byl furt takový, jakože chtěl, chtěl se vzdělávat, chtěl znát názor. Uh, od který byl na zápase, ty, uh, tyjo, který to byl Hradec, pardon, ne, nevím, Pardubice hráli prostě a říkal mi, že jako coaching Radka jako špička, Je hmm. špička, že chce hrát fotbal za každou cenu, skvělý hmm. pokyny, skvělý vstupy uh, do hry, takže... Hodně zajímavý, tak jak jsem ho měl navnímanýho z té hráčské kariéry, tak na mě působil jako trochu takový flagmouš, možná lehce flink, ale to ta trenéři ho evidentně jako baví, jinak by tady ty informace jako nechtěl, nevyžadoval je a moc se mi to líbí teda. A je ale... to, znát, je to znát na I hráči kardovec. si to hodně pochvalují, jak on s nimi pracuje v tréninku, v zápase, navíc když vidíš potom ty hodnocení jeho právě po těch zápasech, taky je vidět, že on ty věci jako dokáže jasně pojmenovat vůči tomu plánu, který oni měli. Jo? Že to fakt není takový to, je jako že OK, kluci, pojďte hrát a potom uvidíme, co se bude dít, já na to nějak budu reagovat, ale on jako přesně ví, co by ty kluci v těch situacích měli dělat a pak si vlastně dokáže vyhodnotit, hele jo, tak záměr jsem měli nějaký, třeba byl špatný, to nám nevyšlo. Vidím tam prostě úplně jasně daný principy na každý ten daný zápas s tím, že i dokáže jako podle mě jako s velkou sebereflexí říct, Jestli to fungovalo, jestli to vlastně byl dobrý záměr hmm. nebo ne. A on vlastně úplně stejně působí na ty kluky v tom tréninku, kdy si myslím, že oni to jako vnímají, že nedělá ze sebe bezchybného. Hmm. Že to jako nehází na ně, že já jsem vám to všechno říkal a vy se to jako podělali, ale že tam opravdu jako s tím týmem jde ruku v ruce a ty kluci hmm. to vnímají. A ač ta hráčská kvalita není samozřejmě až taková, jako v jiných týmech, tak podle toho tou soudržností a i něčím možná jako atypickým na ty týmy, které hrajou ze spodu tabulky, tak se jim to daří a na jaře zatím jako fakt skvělá práce. On je navíc neuvěřitelně jako lidský, že jo? to je ta další jeho stránka ty osobnosti, má neuvěřitelný charisma, my co ho známe, třeba no, jsme s ním častěji přišli do kontaktu osobního, tak z něj stříká prostě charisma, je to strašný sympatia. A hrozně pozitivní člověk. Pozitivní teda. a myslím si, že i tohle bude hrozně dobře působit na tu kabinu, že ty hráči za ním budou stát, budou za ním, že to určitě ta chemie mezi, mezi hráči a, a trenérem Kováčem bude fungovat výborně. Taky hraje padel mimochodem rád. A Hrá jenom dobrý lidi, no, Padel. Hmm. Vypadá. To je, je zajímavé, že, že přesně tenhle ten sport jako uh, selektuje uh, ty lidský charaktery. Jakuba nehraje, Padel, víš? Nehrá, já no. jsem byl, no, já jsem hrál a jako musím říct, že <laughs> to byla bída. <laughs> byl jsem s Davidem jednou. Já jsem doufal, že to řekneš právě. <laughs> no, bylo to, bylo to pro mě tím, jak hraju víc tenis, tak to pro mě jako bylo těžší navíc ten tenis neovládám třeba na takový úrovni jako tady Michal, jako porazil, Davida jsem porazil teda zase. Tak to, mám, teďka říkat, něco, ne, počkej, mám teďka bude říkat, že něco... Ne, počkej, o a to, ale prostě... Počkej, pojď jsem vyhrál. První set jsem vyhrál já, pak no, se stáhnu. to stáhnul. To si teda určitě nevyhrál, ty. Ty jsi v lesoparku. Ty. Ne, pak jsi, a pak si přišel na pádel. Jel říká, jsem ah, k němu, to... na jeho prostředí, nějaká umělka, Venku, úplně zoufalý tě, těžký zápas. Povrch šílenost totální. Prostě vzal jsem terén s renktovým kvalitám. <laughs> Odpovídal, byl to rekvář. jsme na Ablovickým stadionu. Ne, ne. jo, takhle. <laughs> <laughs> s mě mám dostal. Ne, to bylo třeba u tebe v Rnčířích, ne? Uh, no jo, no. No, tom, ten terén nebyl hřišti. úplně optimální. No, no, Bylo to horší. <laughs> no, bylo to dost divný. Ale počkej, ale terénem to nebylo, Davide. To se vůbec to... nevodrážilo. A řekni ale, co jsem jim potom říkal. Nečekal jsem, že nějaký míč doběhneš. Jo, jako musím říct, že se ukázal dokázal rozhejbat. Potom, jak se dostal jo? jako do té lokomoční rychlosti, jako jak rozhejbal. No teďka David, oproti tobě, ty jsi jako v rysu, bodybuilder, David je zatím v objemu. Já začínám, jo. já začínám. A teďka čekám, kdy začne rýsovat po těch třech letech, co ho znám. Nicméně, jako jo, dobíhal ty věci. Nečekal jsem, že to doběhne. No. A ty máš problémy spíš se změny směru a tak, ne? Ty jsi byl vždycky jako kondičně na tom velmi Kondičně jsem na, na tom to ale rychlost tu jsem nikdy neměl. No. Rychlost nikdy neměl a, a, takový ty změny směru a ty první tři, tři krůčky. No, tak ty šli, ty šli, vokolo. No, ale zase, jako zase dneska. třeba v tom tenise je strašně důležitá ta anticipace, jo? to čtení hmm. hry. Hmm. Jo, zase můžeme uvést příklad Báru Krejčíkovou, kterou jsem tady dneska jenom zmiňoval. Tak ona, co vím třeba od jejich kondičních trenérů nebo tenisových trenérů, když byla mladá, juniorka, tak byla v podstatě ve všech těchto testech nejpomalejší. A dneska, když se na ní podíváme, ona výborně tu hru čte, prostě, takže tím jsem tě chtěl pochválit. A... No, on to taky nemá, ale... <těl> má, ne, na <ne>, <těl> <těl> jako fotbalově, <těl> jo. Fotbalově to, čte. teďko jsem to chtěl. Ale podle mě, jak je to vidí. Periferní vidění má dobrý a to. Ale ještě k tomu podel na odbočka. Byl jsem teď hrál, na, když jsem hrál na posedy padel, tak jsem byl hrát s Asi Monte Carlo, ne? ne, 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 na písečný. Tak jsem byl hrát s Božkem dočkalem. No. A ten se úplně jako zbláznil do toho padelu, chodí hrát i s trenérem, prostě prakticky denně, Až mají tam pravda, takovou ne? skupinku. Z uh, tam byl i, i Dušan Valenta, což je otec uh, uh, Matěje Valenty, co, co hraje v Liberci. Uh, a hraje výborně, no, bože hraje výborně, musím říct. Toho jsem chtěl jako pochválit, že hmm. z těch fotbalistů, který to hrají dobře, ještě vlastně Míra Baranek ze Sparty, taky vedoucí mužstva Honza Koler. David Hansko. Fantastický hráč. David Hansko na to nemá tolik času, tím jak uh -huh. je, ale když měl letní tak. Taky pauzu, jsem tam potkal s trenérem, ale. Tak hrál denně a chodí taky s trenérem, hmm. takže ten je taky velmi dobrý, takže to musím kuky pořád. Hrá no. si s Barym tenis? S Barym jsem hrál tenis. Ne? A? Už je to dlouho, co jsme hráli. Naposledy to bylo jedna jedna na sety. On dřív býval výrazně lepší než já, protože taky hraje hodně. hodně a dobře. Teď podle mě už hraje víc ten padel, hmm. že teď už bych si věřil hodně na něj. Zpátky k lize, Hradec Jablonec, 1-4, zlom červená karta Bajzy, zastavu 1-1, pak Honza Chramosta, Vikejš jako kráva mm. a nakonec pohodlný vítězství hostů. Míra Pelta to Glosoval, to jsme rozmontovali, co? <laughs> to svoje. <laughs> Nahoře dvakrát po sobě vyhráli 4-1 a celkově tři výhry z posledních čtyř zápasů. Jablonec, to vypadá, že je lehce safe, ale Honza Chramosta, 2 plus 1. A no a, a celkem 10 plus 6. Překvapilo mě právě tohle z toho, že on je druhý nejproduktivnější. No. Uh, jsou tací, kteří ho v populce sezóny dávali do jako top 11 podzimu. Já jsem byl jeden z nich teda, jo, protože musím říct, že jako na tým, který uh, hrál tak, jak hrál na podzim, tak on měl opravdu fantastický čísla, nejenom jako góly, ale i ty Ačka, takže ten Ablunec v podstatě v té horší půl sezóně táhnul stejně. Teďka dal zase gol Stresňáku, což já ještě když jsem hrál tu sezonu v Blonci, tak vím, že taky dal branku Stresňáku a to jsme teda jako všichni měli, ne? já jsem seděl na zadku, nebo už jsem vystřídal, já jsem vlastně vystřídal, jo? to jsem ještě hrál tehdy, to bylo na začátku té sezóny. A on si k tomu stoupnul, co jsme jako tak všichni tak jako zírali, no a on to jako trefil, myslím, že to dal na stranu Golmana, už si to přesně teda nepamatuju, ale vím, že jako z těch trestňáků to jako dokáže kopnout, že ta kopací technika není špatná, 2 plus 1, hráč kola, jako táhne A hmm. jsem zvědavý, teda jestli. Uděláš agenta, ne? <laughs> to už je to tam, už je to pase. <laughs> to už je <laughs> že to pase. Nicméně, já jsem zvědavý, jestli jako mu to bude takhle jako střílet dál, protože ty čísla jsou skvělý. A, navíc navíc Jablonec, teďka přesně nevím, koukal jsem se na to, jestli jsou čtvrtý, pátý tým Jara, je to možný? No, když se podíváme, někde by tam nebyl, jsou dokonce třetí, člověk. Třetí, jo, hmm. no, vidíš. Z pěti zápasů, deset bodů jsou za Spartou a za Slaví, no, Což Sparta. se oživuje ta naše prognoza předsezóní, že, že jsme před Libercem. před Libercem. který teďka spíš tápe, no, tak uvidíme, jestli se to ještě povede, protože před pár uh, kolama zpět uh, my jsme to úplně asi neřekli, že tohle to vyjde. Brno Zlín, poslední zápas, tady se dal v sobotu. Remízka 1-1, pro domácí asi spíš zisk, protože Libor Kozák šel sám, Zlín měl další šance, aby kill the game. Nestalo se, vedli teda od devátý minuty, trestu hodně na zadní tyči, sám Vašek Procházka vyplaval po rohu, sám Vašek Procházka, ještě jednou to řeknu, po rohu, sám Vašek Pro... nechápu to. A on všiml se, odkud nabíhal, on byl úplně jako mimo, přišlo mi, že toho to měli no, byl jako sám dobře vašek Procházka no? tam, hmm. to, je, to je strašný úplně. Uklidil to, 87 řezníček, no, kdo jiný asi. To jsme 15. říkali v minulém díle, ty jsi to teda uh, řekl jako první, že ten typ nemá cenu se v tomto zápase extra šťourat, kdo vyhraje, ale že řeznička na gola, gol, jsi v pohodě, mh. běž ke kase. Což se povedlo v 87, myslím, nebo v koliká, jsi říkal? Hm. No, takže jako Kuba řezníček je to už omílaný, no, jako klobouk dolů. Mm. A Ještě produktivnější než Hramosta, nebo... no. Tři asistence, že 18 kanadských, Už je to vlastně jeho nejlepší sezóna v kariéře ve mm. 34 letech. Ta druhá nejlepší škoda, byla... se skončil tak brzo. Já jsem to říkal měl měl minule, bývíku. ale já jsem neměl takovou zdecimovanou životosprávu jako on, abych to potom nastartovat. Že? Já, jsem prostě jel, já jsem jel na krev prostě od začátku do konce a tam ty limity už byly jasně daný. A co mě potěšilo za zlým základu Tom Slončík proti Spartě druhý poločas skvělej, dostal šanci a myslím si, že i vydržel na hřišti celkem dlouho. Hmm. Do něj vkládám velký naděje. Hmm. Neděle, ty jsi byl přítomen ve studiu. Ano, teď no. máme čas. Jsi to užil? Michal to tady odjede teď. Sice, Michal, Michal slova nedělat, ale... Ale byl jsem ne, tam. Ne, počkat, já zapomněl na Spartu ještě. Ještě Sparta. To byl zápas, pátý zápas. No netradičně to bylo pěta tři, sobota pět, no, neděle no, no. Tak Jsem je, končil dřív včera o něco. To je ono, já jsem to měl delší, no. No, no. Já to měl kratší. <laughs> no. <to> <laughs> je Sparta Teplice, večerní zápas v sobotu, 4-1. Teplice to Spartě hodně usnadnili, neřekl bych, že Sparta zahrála jakoby top zápas určitě zahrála lepší zápasy, ale naprosto v klíčku. Oni neměli ani důvod. Něco, no, neměli důvod, neměli důvod, Proto říkám, že Teplice hmm. jim to jako hodně usnadnili. Vím, těch prvních 10, 15, maximálně 20 minut, to bylo od Teplic uh, hodně málo, hodně velká dieta a výsledek jako naprosto odpovídá tomu, co jsme viděli. Možná ten gol inkasovaný byl hodně zbytečný, nebo byl úplně zbytečný, a Spartu to mrzet nemusí, a jak řekl, tuším, že Filip Panák je lepší, že se to stalo za stavu 4 než kdyby se to stalo za stavu 1 0 hmm, To od Filipa byla velká myšlenka teda, hmm. což je asi jako <coughs>, přirozený a jasný, že by to takhle pro něj nějak bylo horší, ale já bych teda chtěl zmínit ten první gol Honzi Kuchty, jak si říkal, že jim to teplice hodně ulehčili, tak v no. tenhle moment Vybavuj si ho, Vybavu, no. jak ten jak jak ho, Jakub Hora, hora absolutně běžel. – Čekáte hrávku pod sebe. – Ale on možná o ním nevěděl, o tom Kuchtovi, jestli to špatně zkontroloval, protože já nechápu, že v téhle pozici jako můžeš takhle vyběhnout. Kuchto tam byl úplně sám, ten podle mě byl sám překvapený, že že tam jako s ním nikdo není. A potom byl druhý gol, Čvančary. My jsme se o tom psali, Čváně se tam dostal s někým, já už nevím s kým to bylo, trošku do křížku, myslím, že to byl chaloupek, nějak se tam strkali. Uh – -huh. A to je přesně voda na blanchování. Já, jako, já jsem nestihl napsat, ale úplně on mu věci jako vycházejí. Víš, on se jako s někým dostane právě do něčeho takového a potom to ještě potvrdí tak, tím, že tady máš. A divil jsem se teda, že mu to, nevrátil. že mu čváně ještě nedal trošku sežrat, ale on se teda zbalil a běžel, běžel rovnou slavit, ale tady taky... Mohl, jako protože v Teplicích nebyl. Jo, jo, jo. Ale skvěle zahraná standardka. Filipanák prodlužoval na přední tyč. Přijde mi, že teďka ty týmy se na to ještě jako extrémně víc soustředí. Nejenom že to zahrávají na první tyč, ale že opravdu dávají ty dobrý hlavičkáře do tohohle prostoru. Ale prostě v obránci podle mě na to úplně nemůžou moc reagovat. I když to fakt se hraješ jako precizně, dobrý kop a skvělý náběh s hráčem, který má i dobrý timing, hmm. tak jsi jako bezradný a můžeš jenom věřit tomu, že on to neprotečuje tak dobře, že to někdo odvrátí. Ale tady tohle to bylo od nich skvěle zahráný. Dostali se do trháku 2:0 a potom přišla ta červená karta. Něngovina. To bylo zbytečný, no. Mm. něngovina, no, je hodně takový jako přesný, no. To je pitomost strašná. Takhle pošleš svůj tým do deseti. Ještě v zápase, jako kde se můžeš prodat, Což vlastně, on tam měl docela dobrou akci. Měl tam dobrou akci. Tam vymotal a tam Lačiho. Lačiho no. A takže tam na tom jako nebyla asi špatně po té psychické stránce, hmm. ale pak no. mi přišlo, že do toho jako absolutně, já jsem to psal na Twitter, že do toho prostě jako hodil vidle a nejenom do toho zápasu, ale jako i to, jak vlastně jako potom odcházel, a nevím, jestli už byl potom z toho, že věděl, co udělal jako za průšvih, když mu to úplně tak jako nevypadalo, že by z toho šel nějak jako do kolen, ale Teplice jsem potom litoval, protože držení míče je potom v celém zápase 82% pro Spartu. Hmm. Ty, prostě ty kluci měli míč jenom, když vhazovali. Hmm. Jo, to je, jinak vůbec. To je frustrující yes. vývoj zápasu. No. Jinak Kuchta, když počítáme i ten pohárový zápas v Liberci, tak z posledních pěti zápasů šest gólů plus rozhodující penálta takže taky vynikající aktuální forma. No a Teplice hned po zápase odvolali Jirku Jarošíka i se svým s jeho realizačním týmem. Takže teď se spekuluje o tom, že by novým trenérem měl být Frtěla. Já se podívám na Twitter. Ty jsi, spekuloval, v pondělí ty jsi spekuloval včera. Já jsem spekuloval včera s, s Honzou Reskem, který jsem přesvědčený o tom, že byl u nás ve studiu v této sezóně naposledy, protože e, ty zákulisní informace jsou poměrně jasný a myslím si, že i Honza Rezek rozšíří nebo doplní ten frtělu realizační tým a řeknu ještě teďka jednu takovou podpásovku na Honzu Reska, protože když jsme končili Finito včera, a odcházeli jsme, jak jsem věděl, že mu zvoní telefon a volal mu Štěpán Vachoušek. To bych asi neměl říkat, ale říkám to. Před podle němu třeba řík, že byl to bylo hezký finito, nebo Asi je to, nějaký, jo, asio, je to možný. No. Jako feedback, víš jenom. Jo, mohl mu dát nějaký feedback, anebo mu mohl hodit no, nějaký laso. A smlouva se bude muset mít, Koukám že? na teplický Twitter a zatím nic. Zatím nic, jo. Je pondělí kolik? Půl jedenáct. Tak nezakončil pozdě, tak než se vyspí, že jo, a to, tak. No. On úplně neodpovídá, že, že Honza Rezek má vlastně ještě stále pořád hráčskou smlouvu. V teplicích. A smlouvu e, další část kontraktu je, že se věnuje... Takže naznačuje, 2020. že by mohl no, případně <laughs> i na plac? Ne, a já si myslím, že e, ten kontrakt hrácký už se, už se ukončí a bude teďka třeba asi na stole nová, nová smlouva ta vyloženě pro asistenta. Ale mlžil. mlžil. E, Honza nic neřekl, jako, ten mlžil. No, ten mlžil. To mlžení to jsme slyšeli i v té dnu, ne? Viť? Jo, nějaký difuzéry a takhle. Mm. Aha, <laughs> ok, nebudem to rozpitvávat dál. Uvidíme. Ale teď chronologicky, skončí zápas Jiří Jarošík jde na tiskovku, tam řekne novinářům, že nic neví. že sedí v úterý, říkal. Že sedí v úterý, že mají domluvenou schůzku a asi jako v úterý se to bude řešit. Už se nebude to. Vyleze z tiskového střediska nebudeme. a plus minus pár minut vyleze na webu teplec článek, že Jirka Jarošík byl odvolán. Jak to na vás působí? No, na mě to nepůsobí dobře, a e, zachytil jsem už vlastně e, na Twitteru e, jeden takový zajímavý tweet, e, teď si nemůžu spomenout, od koho to bylo, a možná e, vám se to vybaví, že vlastně už po druhý v Teplicích v poslední době dostal trenér ultimátum. A lukáš pěšně to dával. Uhum. E, před zápasem se spartou, že musí vyhrát, pokud ne, tak e, bude trenér odvolán, což opravdu na mě působí taky takovým tím alibistickým dojmem že dávat nebo věšet tenhle ten Damoklův před zápasem se Spartou. Renkovní zápas, když nejhorší tým venku, při vším která je K Teplicím dlouhodobě, okay, se se Spartou prostě nemůže měřit a není to zápas, kde se ty body čekaly. Kdyby ho dali před zápasem se Zlínem, asi to pochopím. Nebo kdyby řekli třeba, OK, teď nás čekají zápasy, teď nás musíš, zápasy, 6 musíš 6 udělat 6 bodů, něco takového. Tak tak by to mělo asi větší logiku. Pokud to opravdu bylo takhle, jak se to prezentovalo v médiích, tak to na mě nepůsobí úplně, úplně šťastným dojmem. No. Hele, mě tam vlastně přijde, jako já vidím tu logiku od všech stran, že Teplice nevěřili té filozofii Jarošíka, v jaký jsou situaci, že s tímhletím fotbalem jako se dokážou zachránit, takže asi dokážu porozumět tomu, že do toho chtějí prostě teďka jako hodit vidle, přivízt, jak se říká, nový impuls a snažit se tu sezónu zachránit. Jo? To, že to dostal na Spart se Spartou, tu variantu měli připravenou už předtím, to jako i vzhledem té komunikace, jak tedy zmiňoval David, tak to je jasně jako daný, že věděli, co se bude dít a nechtěli podle mě to udělat před Spartou, protože by přišel nový trenér, který by tam mohl dostat hned Richtu okamžitě škralou v podstatě, nebylo by to dobrý na startování toho týmu, takže to udělali takhle, je to, jako je to úplně celý jako blbě, že jo, Protože dostat, dostat, prostě na Spartu ultimátum s týmem, který teďka jako to jeho forma je, jaká je, podle mě všechno prohráli, kromě jedné plechty ze sláví. <sík> A to už to ultimátum měl údajně před Sláví. Jo, no. no. To taky takže, dobrý. Takže oni už ho chtěli vyhodit podle mě před Sláví, nebo respektive po Sláví. Ale po bodu se Sláví, akorát jo. nečekaně co tě to nehodí do prámu. Byl bota dobrý výkon, nemohli to udělat, no. takže čekali na, na, další Ne, je to, jako je to blbě, je to nezvládnutý, dobře jim to asi nevycházelo úplně, jako co se týká těch zápasů, jak šli po sobě. Chápu, proč to možná neudělali předtím, přesně jak jsem říkal, ale jako já si myslím, že Jarošík jako je zajímavý trenér, mm -hmm, že souhlas? s nějakým dobrým hráčským materiálem dokáže dělat velké věci. Souhlas. A vlastně, jako takhle, pro Teplice asi čím dřív, tím líp. Takže už jako tomu nevěří, oni jako vedení, že to dokážou s tou filozofií jeho zachránit, herní, tak jako kdy jindy, že jo. Navíc nás čeká reprepauza, takže se to asi hodí, že ten nový trenér dostane nějaký prostor pro, pro, práci a asi může i něco, něco změnit v principech té hry, ale zpátky k Jerošíkovi, mě se taky líbí ta jeho filozofie a ten trenérský styl. Chtěl hrát fotbal, možná vzhledem k situaci, ve které se Teplice nacházejí až moc, Všechno jako chtěl řešit kombinačně na krásu. A teď už to, jako už to bude vlastně muset být sázka na, na větší zkušenost a prostě válku. No? Jo, Radek Kováč ale taky v Pardubicích hmm. byl na posledním místě a i skrz hezký fotbal se jako dokázal hmm. dostat někam jinam. Ale jako když se podívám na kvalitu kádru Pardubic a na hráče v kádru Pardubic a na teplice, tak Kováč se to může jakoby dovolit. No ne U těch tak teplic ale... Oni ale ta padají. není taková. Teplice spíš Já padají, ale Pardubice ty, ty byly na dně a teďka jako, míš, no. je to úplně jiný rozpoložení. Je, jo? Je to, tomu, tomu, rozumím, ale, ale i tak jako si myslím, že ta kvalita kádru je někde jinde hmm. a jestli někde spíš hrát kombinační fotbal, tak v Pardubicích a ne třeba úplně v Teplicích. To rozumím. Ale na mě to působí tak, jakože že to tam nefungovalo vedení versus Jarošík. Že tam byly nějaké jako třenice, a třeba po tom odvolání včera jeden z novinářů, myslím si, že Martin Nilzek dával na Twitter rozhovor s Jarošíkem, který udělal možná na podzim, a Jiří Jarošík v něm řekl: Kdybych věděl, jak to v Teplici funguje, nikdy sem nejdu. Tohle řekl, jo? Tohle to řekl, jo. A hmm. podle mě se to jako nechceš číst úplně jako vedení. Jo, je moc přímý, otevřený, asi. Hmm. A to se třeba nelíbilo. A třeba si stále zatím prostě nebudeme hrát fotbal. Vy si myslíte, co chcete, že to máme medlit, ale ne, já chci hrát fotbal. Nebyly výsledky, tak se ty jako cesty hmm. musely rozejít. Tam to budou mít trenéři asi taky těžký, protože dovedu si představit, že ještě pan do toho bude hodně zasahovat, do toho sportovního vedení toho mužstva. Takže asi bude potřeba najít nějakou společnou řeč právě se Štěpánem Vachůškem, jinak to fungovat nebude. A ještě poslední věc, která mě zaujala po tom zápase, za čtyři roky, co jsem ve Spartě, jsem měl pozivně poprvé pocit, že jsme připraveni. prohlásil Filip Panák. Mhm. Připravení myslí, myslí jak? Po, Takhle. po, po Takhle. taktický stránce nebo po kondiční? Chápal jsem připravení po kondiční stránce. Hm. To třeba mně přišlo, že teplice na tom opravdu nejsou dobře kondičně v těch zápasech. To jsem si říkal, že jestli není jediný trošku za Jarošíkem, jestli tohle to nejde jako jeho takový selhání, protože nevypadají dobře fyzicky. Ale teď se bavíme, teď se bavíme o Spartě. Ty, ty říkáš, že to na tebe působí po kondiční? Jo, a myslím si, že to, to je výňatek a myslím si, že to tam jako byla narážka. A řekl to teď na po jo? Hm, to je zajímavý. Hmm, ale já si myslím, že s nima to jde i ruku v ruce s těma výsledkama, že oni jsou najednou jako v nějakém hypeu, daří se jim extrémně střelecky, takže na všechny ty věci koukáš i trošku jinak a jo, tak když jsi pod nějakou dekou, začátek neměli asi takový, jaký chtěli, tak teďka si myslím, že Sparta jako lítá v oblacích ve finále vzhledem těm gólům i oprávněně, ať vždycky je dobrý stát nohama na zemi, protože podle mě ty velký testy teprve přijdou aby se jako jasně ukázalo, jak na tom jsou, ale když ty hráči takhle smíšle, jak řekl Filip Panák, jak, jak teďka četl David, tak je to pro ně jedině dobře. Když to vnímáš tak, že jsi silný, mm. tak ti to samozřejmě v tom výkonu jako vždycky extrémně pomůže a Sparta se vlastně momentálně jako nemá ani důvod proč cítit jinak. Mm -hmm. Tak Brian Prisky je známý tím, že, že ty jeho tréninky jsou ve vysoké intenzitě, to mi třeba říkal David Hansku, že když přišel, že to byl jako velký rozdíl ty jeho tréninkové metody, že, v že ty intenzity v těch trénincích byly... A to je i práce Kristiana Kladupa, ne? Nové kondičáka. Ano, ano. Taky, takže je možný, jestli nějakou dobu třeba to ty hráči vstřebávali, byli třeba i zatavený trošku, než si, než si zvykli na, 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 tu novou intenzitu a zátěž a teď se to začíná konečně jako pozitivně projevovat, jestli už si to všechno sedlo, podpořený i těma výsledkama, jak jsi říkal ty. Je to možný, no, ale uvidíme, já jsem zvědavý, všichni teď jsou nadšený ze Sparty, já taky, mně se, se ty výkony už vlastně od toho zápasu s Bohemkou, mm -hmm. tam ten druhý poločas byl výborný, eh, hodně líběj, ale musíme si nalít nalejt čistého vína, že kromě Bohemky, která patří do nejlepší šestky, ale to bylo u nich a do, doma je Bohemka paradoxně slabá, nebo slabší než venku výrazně, tak pak to byl Jablonec, Zlín a teď Teplice, to jsou všechno soupeři, který musí porážet. To, to, je povinnost. A teď teprve přijdou na řadu ty zápasy pravdy a tam se ukáže ta skutečná síla Sparty. Správně, Michale. Hezký. Komu to toho víkendu nevyšlo, tak to byla Slávě. To už je teda nedělní program. Hmm. prohrála v Budějovicích 0-1. Nejdřív dám prostor... Ano, <kly> to něak, viděl. Nějakých pět Popíš minut. Mi, prosím tě, první poločas. První poločas, nějaké zajímavé věci a tak. Máš pak jenom. dost času, může se vyřádit. Stalo se tam toho spoustu, tak nám to všechno odvykládají. No, uh... Tohle utkání bylo velmi zajímavý, protože v první A půli... A přichází času. <laughs> <laughs> Nějaký parazitní zvuky ještě můžu do toho zařadit. <laughs> e, nicméně... <laughs> e, nicméně tam se nestalo skoro vůbec nic. Tam byla jedna, jedna střela na bránu uh, holeše levačkou. To byla taková jako z rozcvičky ještě, když to musíš střílet jako na brankáře, aby se, aby se zahřál. Málem vlastní gol králika. To byla taková jako nejnebezpečnější situace před bránou Českých buďovic před bránou slávy je skoro nic. Bylo to hodně takový vyrovnaný, slávě trošku víc ze hry, víc rohů, ale, ale bez šancí úplně. Takže první poločas úplně bez šancí. Já se a... přiznám, já jsem u toho usnul. Takže formule. Ne, Taková usnul formule. jsem. Já jsem to puštěný Pro prostě a hmm. najednou jsem klimbal a 15 minut jsem se ztratil. No. No. Nedivím se, protože jako nebyl to zajímavý zápas, nebyl hmm. to hezký zápas. Moc se toho tam nedělo. Možná, že se trošku překvapili Slávy tím rozestavením na, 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 tři obránce, což pod, pod Niklem a Zápotočným praktikovali vlastně teprve po druhý. A na Slávy to evidentně, evidentně fungovalo, že tam bylo spíš zajímavé sledovat ty trošku strategické, taktický šachy obou, obou trenérů, protože eh, pak zase Trpišovský ve druhý půli změnil rozestavení na tři beky. A Nikl se zápotočně na to okamžitě reagovali a nasadili do hry vlastně tři útočníky, takže vznikaly jaký ty situace tři na tři, že každý ten útočník byl na, na toho jednoho slavistického stopera, z čehož nakonec uh, vznikla i ta, i ta rozhodující branka. Hmm. Pojď ty. O tom jsme se bavili. O té rozhodující brance. Tam uh, v podstatě mně přišlo, že asi Ousou uh, do toho Adirana jako mohl tělem strčit. Ale, rozhodit, jako. A já si myslím, že ale v tu chvíli, v jaký ten míč byl pozice pozici, a ten útočník věřil Kolářovi, že to chytí, že to byla jako těžká pozice na to nad branku. A ten Adediran to trefil absolutně fantasticky, votič hmm. na zadní, přímá rána. Podle mě jako Ousou do něj jako těle mohlo strčit, jestli se třeba bál, že by to takhle. třeba byl nějaký faul nebo tak. A já si myslím, že mu jako věřil, že on byl relativně z úhlu, že to nebyla až taková totální tutovka. A z dálky, že? No, byl. takže si myslím, že v tuhle tu chvíli on jako vlastně s ním běžel celou dobu, nebyl schopný ho teda jako bez míče doběhnout, jako že by ho no ale, předběhl. Ale tam vznikla ta situace, kdy on si to zpracovával těma prsama a tam se logicky musel, on to teda udělal výborně, se hmm. skoro nespomalil. ale no, trošku přece jenom jo a tam měl přijít asi nějaký kontakt rameno na rameno, trochu ho vychýlit z rovnováhy. No. to je pravda. To, já si říkám, dělat. těsně, možná těsně před tou střelou, on už byl v té pozici, že jako víš, jako dáváš, dáváš tam to rameno, chceš ho trošičku jenom rozhodit. Víš, že střely ti stačí, když tě vyosí a letí to pánu bohu do oken. On to neudělal, ta střela byla jako skvělá. Já, já, si myslím, že on to vyhodnotil tak, že prostě kolář to chytí. Že to nebude až takhle dokonalá střela a slávě už na to potom jako nedokázala zareagovat. No. A ty si viděl, jak tu sestavu Slávie, co týká třeba toho středu, přišlo ti, že jako fungovali dobře, nebo bys to poskládal jinak? Myslíš si, že do takového zápasu to možná jinak mělo být? Já bych to možná potom shodnout celkově, takže ještě, Míšo, jestli máš k tomu něco. Ne, a ty můžeš už, ty, ty se na to těší, já to vidím, jsi trošku jako v takový té lehce, lehce, nervózní a, a natěšený, že, že jsi to, asi to v tobě uleželo ne, přes jako noc. Já, mám, já, mám ke každému zápasu poznámky. A tady a, jich a tady, máš víc. Tady jich mám víc, určitě. Hmm. Tak pojď. Tak, uh, začnou ty vyhráli. Podle mě duo Niko Zápotoční takticky přečilo slavistický realizační tým tady v tom zápase. Hmm. Je to i třeba to, co si říkal ty s Adiranem, mimochodem další hráč z druhé ligy, který se je velmi zajímavě, takže ve druhé lize je kam sáhnout. Dobrý krok se Šípošem směrem do rozehrávky. Super. Hmm. A přišli mi Budějovice celý zápas fotbalovější. No. Jo. Uh, první půlka, jak jsem říkal, hm, nic moc, u toho jsem si dáchnul. Slávě špatný pohyb, spoustu nepřesností. Druhá půle změna rozestavení, 3-5-2, to určitě prospělo, ale chyběla mi tam nějaká souhra, nějaký automatizmy, rozehrávka jako drhla. Hm, bylo to málo. Málo to bylo. Útočník v první půli uh, Nebyl vidět, Jurečka. Je to opakující se jev. Útočník, který rozjede zápas za Slávy, tak se prvním poločasem roztrápí, ať je to Tecel, Jurečka nebo Famburen. Je totálně nevyužité. No, Slávy hrál na centry strašně nepřesností. Rohy, hrůza, 13 rohů. Nic, nic z toho. Špatně zahrávaný za nic, nic z toho. Uh, možná. Dvě možnosti měla Slávie na skórování. Olajenka po Famburénově přihrávce ve druhé půli. To byla Teč králika, že jo? A ještě na začátku druhého poločasu, jak to Olajnka dával na Famburena, ale dal to nepřesně. Jo. Tohle to si myslím, že jako hráči kvalit musí, musí vyřešit uh, úplně jinak a přesnějíc. No, Slávie, myslím si, že zaslouženě prohrála, no Že jako i ten bod by byl pro ní uh, až moc velká klika. Hmm. No, já s tím, já s tím souhlasím. No. A Říkal si správně, Šípoš byl výborný a i díky němu byli asi Budějovice fotbalovější, protože on rozehrával všechno až na, až na hranici rizika, ale všechno fotbalově kolmice do, do štítového záložníka nebo i do krajů. My jsme tam i v Tušce měli ten jeho dlouhý pas v první půli a, a působili jistě na zajíce, Na zajíce působili jistě i na čáře. Zaujal nás hodně i výkon Hlebranda individuální, ten ukazuje, že v fotbalově je pořád jako nadstandardní, je vynikající, pak tam teda měl jednu ztrátu v závěru, ze které Slávě mohla, mohla trestat, to jsme mu v úzovkách až trošku jako nepřáli, že by ten svůj skvělý výkon takhle pošpinil jako zbytečnou ztrátou míče, kdy jsem pouštěl do, do, kličky proti snad třem, čtyřem hráčům. Už bylo vidět, že si strašně věří, jak mu celý ten zápas vyšel, tak to pak přehnal, ztratil a Slávě šla do nebezpečného breaku, ale, ale nevytěžila z toho vůbec nic. A ještě mě zaujaly, jak jsi říkal, ty útočníci. Jo? No. To je zajímavé. Já si myslím, a trošku jsme to rozebírali taky včera ve studiu už před zápasem, jestli není až na škodu, že ta Slávě má tak široký ten kádr a tak strašně kvalitní, což může být výhodou ve spousty zápasů, kdy tam přijdou ty z té lavičky prostě a jsou schopný ten zápas rozhodnout, ale jestli to už, jako to asi nebude náhoda, že kdokoliv nastoupí z těch útočníků, zejména od začátku, tak většinou je to nic moc jak jsi říkal, Fanbiren, Tecel nebo teďka Jurečka. Eh, protože dovedu si představit, že se vžijeme do, do, role těch hráčů, že oni vědí, hlavně když se nebude dařit, mě hned vyndá, o poločase nejpozději, prostě, eh, jo, nebo v šedes, nejdřív, hmm. nebo nejpozději 60. A, a, teďka nikdo ne, tam není útoční číslo jedna. A obzvlášť ty útočníci, jsem toho názoru, že to sebevědomí a důvěru toho trenéra potřebují, protože oni musí dávat ty góly, oni musí mít to největší sebevědomí. A ve Slávě teď není jako číslo, útoční číslo jedna. A je tam, je já tam... jsem to měl připravený jako do preview vlastně, tady je to téma, tak nevím, jestli v tom pokračovat nebo ještě je navázat. Jak se ještě to pořad. Já jenom řeknu, podle mě jako typologicky tam slávy prostě chybí nějaký vysoký hráč, který právě by v těch zápasech, kdy nemají tu společnou myšlenku, kdy prostě se jako na tom řešti cítějí tak jenom vytvoří ten chaos v tom vápně hmm. a má i ty centimetry na to, aby tam buď ty balony prodloužil, přímo zakončil. Jo, já neříkám, že Slávě se tímhle tím jako stylem e, má ubírat, aby hrála takhle, no ale prostě, když už ti potom, jak si říká, hoří koudel u zadku, tak potřebuješ ty, jinak. Potřebuješ, ty, potřebuješ ty body. Potřebuješ, ty, ty body, jako jo. Takže tady si myslím, že z, i těch 13 rohů, to je hodně. A jako se to popravíš za standardek a teďko mm. jako vlastně nemáš. No to spíš nic. bylo tím jak je Slovácko bránilo ty standardky, mm. ale, ale tam je tam je zahrával výborně ten Zafiris mm. s tím Slováckým. Mm. A teď 13 rohů a nic. Nic z toho. No a ještě teda jestli můžu k tomu jednu poznámku nebo ještě Já, ne? povídej Jseš ty host. Jo, euh, host do domu, pán do domu. Ülena, eh, kdybych byl zbytečně moc aktivní tak mi mě mě ne, nějakým gestem, ne? jo, nějakým gestem nebo to vystřihni potom. Ale to byl, to byl vlastně rozhovor Jindry Trpišovského po zápase. Jo. A já jsem ho nikdy takhle neviděl. Já jsem samozřejmě schopen všechno tohleto pochopit. Prostě to, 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 to že, je, to že je nasraný, když ty, ty jsi rád, když se tady jak to mluví. Prostě ještě naštvaný. Prohraju v Budějovicích, hráli špatně. On asi to ani nezvládl. Prostě netrefil se stavu. Nevyšli mu střídání takticky. Prostě prohrál ten souboj s trenéry soupeřů. Takže, takže já tohleto všechno dovedu pochopit, ale jak známe Jindru Trpišovskýho, ty ho znáš z nás nejlíp. On si navíc zakládá na tom svém projevu a vystupování na, na, na veřejnosti a byl vždycky vnímaný jako člověk, který ať už se dařilo, tak nelítal někde v oblacích, když se nedařilo, tak to byl schopen objektivně zhodnotit. Ale tenhle ten rozhovor, který předved s naší kolegyní Denisou Doležalovou, tak to bylo poprvé, kdy jsem ho viděl, že to opravdu jako nezvlád. Nebylo to dobrý za mě vůbec, mně se to teda vůbec nelíbilo. Připomínalo to trošku Pavla Vrbu v krizi. A doufám teda, že to byl ujedinilej prostě výpadek nějaký Indy Trpišovskýho, který asi můžeme omluvit vzhledem k tomu tlaku, pod kterým se dlouhodobě ve slávě nachází. No to bylo jako absolutně jeho selhání. Nezaznělo tam asi první jakoby, ještě, jako tam jakoby nic, nic jakoby asi jako špatného, nebo co by tam nemělo být. Uh, já si ještě den dobu budu volat dneska odpoledne, aby mi jako řekla, co se tam jako dělo před nebo po, ale pff, jako to, to, totálně nezvládno. A ty jako otázky na... nebyly jako nějak špatný? Ona se zeptala, čím vás české budějice překvapily, což mi přijde úplně jako legitimní první otázka. Dobrá, Proč se, jako... co se se sláví děje uhum. venku, když uhum. hraješ na Pardubicích, OK, vyhraješ, ale výkon není buchví jaký, v Teplicích plichtíš. A teďko prohráš v Budějovicích tým, který je doma nejhorší snad, tak je to taky na místě otázka. Já se chci bavit o nás, no teď jo, teď to je o vás, protože vy jste špatný, venku. Takže taky jako fakt hodně, hodně zvláštní ty reakce a no. No počkej, zeptám Bebě. se vás, může Bebě. se na něm projevovat tlak jako v podobě momentální formy Sparty? Může to takhle jako vnímat, že by v podstatě teď když jdou na řadu ty těžší duely pro všechny, tak může se tohle jako propsat. Je to možná ten důvod, proč takhle reagoval, nebo si myslíš, že prostě jenom byl sklíčený z toho zápasu? Těžko říct, tak ty už si to správně řekl, pořád jsou první, jo? takže není důvod, to mě na tom to nejvíc překvapilo, protože nedávno vlastně první vůbec nebyly, že jo, teď jsou hmm. pořád první, takže není důvod k nějaký panice, nebo není mluvit ani o krizi v žádném případě, jsou první prostě, jo. mají to všechno dál ve svých rukách, což teda mají mimochodem všechny tři týmy díky té tý nadstavbě, ale, ale ty, ty zápasy pravdy ještě přijdou, ale a tohle to byl jako signál pro mě, strašně špatný, který jako pro ty, Subnosím, no. pro ty soupeře, jo, pro, ty, pro tu Plzeň a Spartu, to musí být strašně pozbuzující Pozluz, moment. Pozluzující no. moment. Jako si jsou trefený třeba. <coughs> oni, jsou, oni jsou, furt první a podívej se, tam se něco evidentně děje, prostě to není normální takovýhle rozhovor. Že jo? Hmm. A jestli to je kvůli Spartě, která jde nahoru a že všichni teď chválejí Spartu, což ho musíš svát logicky, kdyby ho to neštvalo, tak tak by to bylo špatně. A jako herní projev Sparty vypadá mnohem líp než herní projev Slávy. Co se hmm. jako budem? Je to možný. A je zaráží ty výky Vyslávy. Jako oni ti týden zpátky dokážou zahrát takticky skvělý zápas se Slováckem doma. Nepustí je do ničeho a pak v Budějovicích jako totální dieta. Bez loženky. Já si fakt jako nevybavím loženku, že by tam byla nějaká. Nebo že by je vařili a že si řekneš, tyjo, tak ty měli smůlu. Jo, to Plzeň vařila Olomouc mnohem víc. Tyč, tyč, vidra a, a, byl z toho jako nakonec křížek. Takže... No a čím si, Kubo, vysvětluješ, že všechny ty špatné výkony přišly venku v Teplicích, v Pardubicích. Tam se právě chci dostat v tom. Tak eh, se tam dostat dostaneme, půjdeme dál. Dobře, tak jdeme dál. Jo, k preview, jo. A rovnou už jdeme k preview a můžeš rovnou říct tu, tu soutěž. Ne, tě. ještě, ještě musíme taky říct Liberec Bohemka. Jo, ještě Liberec Bohemka. Liberec Bohemka 1 dvakrát Honza Matoušek, dal si turbo do zadku, a jednou frknul. 45 km hodině, říkal Honza Renu, že běžel. Hmm. <laughs> On To je, nebyl, to je, je dobrý Svěťák. To je svěťák. <laughs> no. Ale běžel, běžel, vlastně 86 metrů. To na tom bylo zajímavé to při tom třetím gólu. To je fražina. z vlastního vápna vlastně sprintoval až do toho blafáku ve vápně soupeře. Ale my Uliberce jsme se o tom bavili, bránění, my jako jsme se o jako tom, tom bavili, o tomhle gólu, já si myslím, že tam jako jedinou asi chybu, jako větší, kdo co udělal, tak za mě jako Mesároš neměl jí tak jako na něj kolmě a měl prostě běžet blíž směrem ke sí bráně, hmm. potkat se s ním sice o něco později, ale měl by šanci ho jako zpomalit tím, že by byl taky ve sprintu, tak Matoušek zase není o tolik jako rychlejší než Mesároš, aby v tom, tom souboji dokázal kopnout kolem něj a utíct mu, když jsou všichni e, oba na nohou, on by ho dokázal zpomalit, klidně i vytlačit, počkal by vlastně na svý e, spolu, spoluhráče a tady si myslím, že on jako šel do velkého rizika, špatně to vyhodnotil a Matouška nezastavil, který to potom zvládnul jako krásně do blafáku a on čas od času tyhle ty extrémní sprinty na dlouhých vzdálenosti má, mm. že si řekneš wow, ale <clears throat> jako pozorní obránci, pozorná obrana ti prostě tyhle ty věci nedovolí v každém zápase, že můžeš ukázat jenom tu rychlost. Potom do toho musí dát samozřejmě tu techniku, anebo i to vnímání toho prostoru, protože můžeš být o dost pomalejší, ale s tím, když jako dobře pracuješ s tou vzdáleností od toho útočníka, tak jako extrémně rychle hráče stejně neudělá. Jako ještě když máš kolem sebe svý spoluhráče, který si myslím, že v té naší lize samozřejmě takticky jsou zdatní. Tady to jenom individuálně v tomhle zápase jako Liberec jsem Já si myslím, že Liberec celkově bránila. strašně naivně v tom zápase. Slabý výkon v porovnání se Spartou na tom se asi shodneme, terén v Liberce je těžkej, ale ten jehožší, jehožší, to zvládli no. teda dobře. Kontroverzní situace offside. Mám jakoby print screen vlastně situace z přenosu a mám print screen z tušky, co dělal Honza a chtěl bych vlastně pochválit pomezního, že nechal praporek dole, tak jak to má být. rozhodnutí je na videorozočím, ten neviděl zjevný pochybení jedné off, off tak to pustil a vy jste měli ve studiu, podle mě, obrázek, kdy přihrávající, tuším, že to byl Prekop? Uh, jo, Prekop. Prekop, tak měl mít na noze, tam je to v pořádku, a v přenose to bylo puštěný o frame později, mm. kde už balon byl trochu od nohy a už, a, a, a už nebyla vidět ta pata uh, mm. bránicího libereckého hráče. A tam to bylo asi jako by zlomový, mm. tam řeknu podle mě jako chyba režiséra mm. přenosu, a je, bylo to na hraně pořádku nechal dolé praporek. Není naporek. to průkazný záběr no o tom, jasný, že to bylo offside. No takže zvýhodňujeme útočící tým hmm. a jsem rád, že ten gol vlastně platil. Tady vlastně došlo k naplnění toho výkladu pravidel, že v offsideu byla jenom ta, ta horní končetina od ramene dál, že jo, ruka. Takže tou nemůžeme dát gol. Čili to se neposuzuje jako offside nohy a tělo byly ještě na úrovni posledního bránícího hráče, takže gol platil a bylo to pořád. Mohli tam rozhodovat centimetry, ať už na tuhle stranu nebo na tuhle, ale z toho záběru, z té antikamery, bez kalibrovaný čáry a bez té techniky, která třeba je na Premier League, nejsi schopný to rozklíčovat na tuty. Jako to, to nikdo nedá ruku do vohně, hmm. že prostě offside to je a nebo není, takže ta situace se ale... ve prospěch utočícího týmu pouští, takhle je to nastavený v pravidlech a takhle by to prostě mělo být. Právně posouzený minulý týden jsme kritizovali pomezního Vezlíně, který vlastně neuznal Spartě gól, možná regulérní, protože zvedl praporek, Když tudíž Vida musel najít průkazný záběr, že nebyl v offsideu, aby to vyvrátil rozhodnutí na hřišti, což se nestalo. Takže gol nebyl uznán, teď posouzený správně. Poslední zápas Slovácko-Boleslav 2.1. Martin Svědík trochu pro rotoval se stavu, vrátil se na lavičku, hned získal tři body a hlavní hvězda utkání je Vasily Syňavsky. Jeden gol, jedna asistence. Slovácko to, to svoje gradovalo výkon ve druhém poločase. Hmm. Bych to asi víc nerozpitvával. Jo, nada Boleslav na jaře. Jedna výhra, dvě remíze, tři prohry. Nic moc, čekal Nic jsem moc. trochu víc. Zajímavý Michal Kadlec, 38 let, 13. gol v sezóně, ještě navíc rozhodující. Přichy v sezóně? v kariéře, pardon. Dobrý. V kariéře a ještě navíc rozhodující. Takže Slovácko vlastně teďka, co vypadli z poháru, tak už se můžou soustředit jenom vyloženě na ligu. Chtěli by obhájit čtvrtý místo z Loňská a myslím, že se jim to i podaří. 6 gól v prvním poločase, 20 ve druhém. To je taky dobrý u Slovácka. První půlku se rozjíždějí, takový diesel a ve druhém na to najedou a do top speedu <laughs> jak on za Matoušek preview, 23. kolo, máme tady super sobotu dva hodně atraktivní zápasy odpoledne baník Sparta a večer slávě Plzeň, kde chceme začít v Ostravě a nebo v Praze mm. na Vítkovicích bych začal <clears throat> na Vítkovicích? Mm. na městském stadionu? tak jo, jo? můžem tak jo? co čekat od tady toho špílu? No hele, i podle formy je to jasně, jasně rozdaný. Ale samozřejmě pro oba týmy je to velký zápas, co se týká jako historie i toho, jak to samozřejmě domácí fandové uh, extrémně prožívají i hráči. A tohle bude asi alfa omega toho zápasu, jak bude vypadat. Jak Baník přijde na ten zápas nastavený, co se hráčů týká, uh, jaký budou mít sebevědomí, aby se nepodělali z rozjetý Sparty, která dává každému opravdu jako dost gólů a ta jí hra momentálně jako vypadá dobře, ať jak říkal Michal, tak samozřejmě nehráli zatím s tými z, tý, z těch horních pater tabulky, což jako Baník momentálně taky není, ale jak říkám, ten zápas v hlavách těch lidí kolem klubu i těch hráčů je prostě velký přijede Sparta a Baník jako má šanci. Hmm má šanci. Uh, hodně se omílalo vzhledem těm jejím jako špatným výsledkům, tři prohry, jedna remíza z posledních čtyř zápasů, že ten kádr nemá kvalitu. Já si to nemyslím teda, že ten kádr nemá úplně nějakou kvalitu. Uh, bavili jsme se s Davidem i předtím, minimálně top 8 nebo top 6 tam prostě tou kvalitou kádru jsou. Jo, uvidíme, jestli bude třeba Almáš ready na celý zápas, jestli by mohl hrát od začátku, protože já si myslím, že Tyžany je Lepší varianta, když tam naskakuje. Jo. Ne, momentálně mi nepřijde úplně tak, by byl tak platný v tom týmu, což se ukazuje i na těch výkonech a výsledcích. Takže baník má šanci, pokud větší počet hráčů předvede nadstandardní výkon. Ještě řeknu kurzy. Ve Fortuně baník 4.15, výhra 3.75, remíza a výhra z party 1.87 v Ostravě. Pojď ty. No? Jsem na to zvědavý, na ten zápas hodně. No. Ještě vlastně nedávno tam hráli osmi finále poháru, relativně nedávno, to bylo v listopadu. Sparta tam vyhrála tři, dva pěkný zápas, dobrá atmosféra, hodně gólů. Já doufám, že by něco podobného se mohlo odehrát i teď v rámci toho ligového duelu. A bude to vlastně jako i první test, test pro tu Spartu, zase těžký soupeř navíc venku, jsou to tradiční rivalové. Tam se opravdu zase trošku víc ukáže, než třeba tady doma s teplicema, jak na tom ta Sparta je, což už jsme říkali. A Baník je pro mě záhadou, protože upřímně řečeno jsem věřil, že pod Pavlem Hapalem půjde nahoru, protože ten kádr je podle mě dobrý. Určitě lepší než než ty výsledky. neodpovídá. To, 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 to podle mě neodpovídá. Poměrně se mi líbí ta ta záložní formace baníku, jo, teď naposledy na osmičce Kaloč, na desítce Šín, to je velký příběh letošního uh, ročníku Fortuna Ligy na šestce Boula. Uh, to podle mě je dobře složená záloha, která, která má uh, potenciál a uvidíme, jak se s tím Sparta popasuje, no, ale Víme, že v Ostravě, když jsem se bavil třeba před, před, týdnem, když jsem měl ve studiu Míru Matušoviče, on říkal, že to prostě v baníku nemají lehký, že tam ty fanoušci jsou extrémně nároční a oni nejsou spokojení ani s nějakým šestým místem, pátým, čtvrtým, oni mají sen hrát o ten titul. A ještě když si vlastně vzpomeneme na předsezónní tiskovku, kdy Pavel Vrba říkal, jako trošku jako lehce naznačoval, no máme zajímavý los, když se to sejde, hmm. Teoreticky bychom mohli útočit nesešlo, jako i na titul, no. ale nesešlo se to. Vrba už tam není, teď je tam Pavel Hapal. A na začátku to i tak vypadalo, jo? že ten Baník pozvedne, jak přišel. A já jsem tomu fakt věřil. A teď zase eh, to šlo dolů a, a nevypadá to s nima vůbec dobře. Je čas na moje poznámky, dostal jsem se na řadu. <laughs> baník, eh, co bude potřebovat k tomu, aby uspěl domácí publikum dostat na svoji stranu dá do zápasu emoce, kterými mi trochu chyběly. Pavel Hapal teď po zápase v Pardubicích si pochvaloval, že hráči měli větší nasazení, už i v tréninku, což je jako základ. A když přijede Sparta, tak si dokáže představit, že z ostraváci vidějí ten znak Sparty a nenávidějí to a dostanou se do vrtule, už jenom tady tím. Takže to by mohlo strašně pomoct. A myslím si, že Baník bude muset mít o z pohybu než v předchozích zápasech, nalíst na Spartu, nenechat jí rozehrát, ať nemá klid, protože Volka na Spartu nalezla, udělal to Spartě těžký Olomouc, to stejný, Sparta se trápila, bylo to první kolo, OK, je dál. Obětovat někoho v defenzivě na Kajrinena, odstříhnout ho od hry, protože očekávám se zpátky v základu. A co se týče do ofenzivy, tak nahazovat míče za Láďu Krejčího mladšího, což dělal Liberec a vařili ho. Čekám, že Láďa Kryčí, mladší nastoupí na pozici levého stopera. A když Sparta bude mít míč, tak bych všechen pressing a všechno napadání vedl tak, aby Sparta musela hrát přes svoji pravou stranu, mm -hmm. aby to nešlo na zelenýho a na Haraslína. To jako chce podle mě většina týmu, když vidí teďka, jak jsou oni No já to nevidím dva... teda. No, no, ono to, tak, tak jako to, že si to chceš udělat, neznamená, že ti ten tým jako nepřečurá, že jo. Fajn, ale teď třeba, když jsem byl na Slovácku, Slávě, tak jsem si všimnul, že prostě standard Tecla stál u Michala Kadlece hmm. a Slovácko muselo rozehrávat jenom přes Hofmana a Reimberka. Jo, no? Kadlec. Ne, já s tebou, se já s tebou souhlasím, že jo, že je vidět, že samozřejmě ta levá strana funguje diametrálně jinak než ta spartianská pravá, ale zeptám se vás, kolik myslíte, že bude Faulů na Plavšiče v tom zápase? No, to je, to je zajímavý, protože. Není myslím, že ve Spartě ho úplně nenávidějí hráči, i fanoušci, ale i hráči. To vím, že i v kabině se to hrozně řešilo a že, že ten jeho tehdejší odchod do Slávy je vyloženě jako hnul žlučí většině hráčů ve Spartě. A vím, že po něm půjdou zcela záměrně, možná už to přece jenom trošku ochladlo, není ve slávě už nějaký pátek taky uplynul, ale... Pořád si myslím, že to je poměrně živý hmm. a že se můžeme těšit na to, že určitě Plavšič bude nejfaulovanějším hráčem celého zápasu. Pokud na to existuje nějaký kurz, doporučuju tuhle zápas. Asi ne, ale já si myslím, že on samozřejmě, pokud by ty zákroky na něj byly z nějaký extra přemotivovanosti, tak on má techniku na to, aby toho jako dokázal využít ve svůj prospěch, což jsou právě třeba zajímavé standardní situace nebo klidně i někoho vymíchat tam vidíme, že jako technicky je opravdu jako velmi zdatný. A záleží, jestli právě tyhle ty fauly, které já si myslím, že taky na něj přijdou, jestli ho právě jako otráví, nebo mu tam dají jako do hlavy takovýto bacha, teď mě to bude bolet a nemusel by být třeba až tak výrazný. To asi bude taky alfa omega celého hmm. výkonu baníku. Protože kdo asi na něj tam jako, se kolem něj bude motačit? Hydr Vízner nebo Vitík? No, myslím si, že tam, pokud by byl Vízner, tak ten yeah. často jako nejde pro Žítá ránu karta. daleko. Nějaký skluzíček, možná hmm. lehce dohraný souboj. Tam právě hmm. záleží, pokud tyhle ty hráči dostanou třeba nějakou brzkou žlutou, že to uh, trošku přepálej, ten souboj. To by nemuselo být pro Spartu. Úplně potom jednoduchý. Uh, dohrajou, dohrajou ten zápas všichni v plném počtu? To je otázka. No. Já, já, to, to, co třeba chybí teďka baníku, to je právě to, o čem vy teď mluvíte. Jo? E, o tom mluví i ostrovský fanoušci, e, že jim tam chybí právě ta bojovnost, nasazení a agresivita a nějaký takový ten srdce. To, to zdraví, ne? Úplně to jako no, dostat do... Já bych to i přehnal teďka, jo? Tady jsem našel třeba zrovna na Twitteru jednoho fanouška e, Baníku, který tam tvrdí, že prostě chybí Baníku v současnosti hráč typu Milana Baroše, který dokázal to strhnout. Jo? A můžu tady citovat úryvek z knihy Milana Baroše. Chodbou se nesl z kabiny baníků Baryho proslov, respektive řvaní. Jdeme je na to hřiště sežrat zaživa. Musíme ty sparťany zašlapat do země a porazit. Že baník s barem na place byl Spartě mnohem větším protivníkem než bez něj, dokázal celý manšaft neskutečně namotivovat a na hřišti strhnout, mluvil na ně, hecoval je, pod ním nikdo z ostravských hráčů nevypustil žádný souboj, dostal potlaky tlaky rozhodčího, byl schopný na hřišti i umřít, jen aby baník vyhrál. Těch 95 minut byl schopný úplně vypnout hlavu a bylo mu jedno, jestli se hádá s trenérem, šel jednoznačně za vítězstvím. A to asi budete se mnou souhlasit, že momentálně tam žádný takovýhle srdcař v maníku není. Asi není. Mm. Takovýhle tak jako Baroše, jen jeden, těžko by se hledal podobný příklad. Z toho týmu si říkám, kdo to tam dokáže tak nějak podobně, jak se říká, zjebat, tak jestli Flajšman, nebo Laštůvka, Kuzmanovič. který si asi vezmou to slovo. Kuzmanovič si myslím, že je ten typ, který právě dokáže... V tom zápase strhnout, tak ten tým. Jo, když se mu bude dařit pár nějakých zákroků, tak tam si myslím, že je on v podstatě jediný schopný ten tým tak nějak mm. jako strhnout po té fotbalové stránce. Nějak s z, z něj mi to tak jako přirozeně jde, a když tak jako pátrám v hlavě, kdo tam na těch pozicích hraje, tak už víc lidí tam jako není. Mm. Jo, co se týče té tý ofenzivy, třeba. Já jsem si připravil ještě klíček úspěchu, Vaníku. Uh. Myslím si, že Vaníku bude hrát do karet to, že tlaky na Spartu, očekávání, Může jít do čela, klidně, nemůže, ale zase se o něco přiblížit, um, že Sparta musí, Sparta musí. Baník může jenom může, překvapit. Může dočasně do čela vlastně, když ten zápas vládne no. a hraje Slávě z Plzní až po nich. Jo. No. Takže to bude tlak zase na, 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 na oba potom. Baník v domácím prostředí na Spartu umí, ať je to jak je to, v poháru sice vypadl se Spartou OK, ale v lize výhra, tři remízy a jedna prohra z posledních pěti, což není vůbec špatná mm. bilance, a Almáši back in the game. Ať jako žolík, a nebo od začátku na 60 minut. Samozřejmě se zase posune po fyzické stránce. Pamatuju si zápas, kdy v prvním poločase Almáši byl naprosto dominantní. Bylo to pod Pavlem Vrbou. Zápas, který nakonec skončil podle mě remízou tak Almáši vyhrál snad všechny souboje se stoperama a byl jako fakt úplně ustřelený. Ten zápas mu strašně sedl a když tam prostě přijde 198, Almáši ví, že prostě góly dávat umí, tak defenziva Sparty bude zase o něco obezřetnější. A na jsem klíček úspěchu, pobavme se i o sestavě. Naštůvka? Naštůvka, tak snesla se na něj velká kritika, Potom předchozím ligovým kole, kdy mu to vyloženě nevyšlo, to jsme byli, myslím, spolu ve studiu. Díval a... ses, jo. <laughs> ale ale podržel ho, hapal ho, podržel, chytal i teď. A bylo to bez výraznějších problémů, takže laštůvka asi jo. určitě. určitě. Obrana. Otázka, jestli nechat asi tu stejnou, která byla proti Pardubicím. Sanech Bitry pojezdní Fleischman, anebo implementovat zpátky do sestavy Lišku, který mu vyprašil karetní trest. Hele, to já Bětryho. nevím. Bětryho bych nechal. Je soubojový, mm. má dobrý procento a se Spartou se to bude hodit. Jak na kuchtu, tak na čvančaru. Mm. Je to velký chlap, asi důraznější. Pojezdní s Liškou jsou spíš jako herní stopeři. Dal bych jenom jednoho. Já, já bych tam toho Lišku asi bohužel nedával. Já si právě já v taky myslím, čveče. že v tom, zá v tom zápase proti jako jeho ex-Spartě si myslím, že to sebevědomí, to nastavení bude spíš rád v jeho neprospěch, jak ho, jak ho má, tak jako mám nakoukaný, ho, jo? jako třeba se budu plíst, ale <hým> mě prostě momentálně nepřijde úplně v dobrém rozpoložení. Potřebuješ taky tu defenzivu trochu jako ustálit, no. i když je to blbý, tak ale prostě budoval si po třech zápasech, bylo to bez tebe, hmm. sorry, ale nechal bych sanech bitry pojezdní flashman. Asi taky, no. Defenzivnější střed bych teda udělal asi Kaloč Boula, Hmm. předně Kuzmanovič, možná by to trochu odnesl šín, ale prostě Kuzmanovič je varior, toho chceš tady v tom zápase, ten se v tom bude vyžívat. A mluvili jsme o tom, dokáže to strhnout, šín do hry v průběhu druhého poločasu, může tam přinést zase trochu víc fotbalu, kadu plavšič, asi tam nemusíme spekulovat. A na kopec? Ty žány klíma nebo omáši? Tak to by se líbí ty ženy víc, když chodí jako žolík. Přijde mi to, že, že je tam jako platnější, no, že už ta jako, hra je trošku rozhádaná, on, jako za mě on je typický hráč do vápna na to, aby se tam s někým jako srážel, dokáže si tom vápně najít prostor, když chodí nějaký centry no té hry, mi úplně nepřijde až tak momentálně dobrý, pokud bude Sparta hrát víc na míči, což se asi předpokládá, takže by dokázal zase nějak jako extra držet míč, ať na to má figuru, tam taky mi to nepřijde, že v tom je momentálně jako silnej, takže já, já bych, pokud bude úplně zdravý Almáši, což si myslím, že to už trénuje nějak jako x týdnů, na takový zápas, jako musíš být ready hmm. od začátku. Já nevím, jak na tom je, no, ten Almáši. No, Jestli je fyzicky super, uspůj, bude hráč vždycky minut, já musí Musí já být od, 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 jako od začátku. Faktor strachu no, trochu no, bych tak. použil. Sadil bych na to, že fakt v Ostravě, fanoušci v budou si vlastně líp reagovat na Almáši, než na základní sestavu s Težanem, hmm. si myslím. Tak to já, máme, já bych to taky tak udělal. To máme jasno. Sparta. Hmm, tam asi. Tam není asi o čem. Kajdenem se vrátí k Sadílkovi do středu, Čvančera, Kuchta, Hraslín, Vitík, Serencen a Panák nebo Krejčí. To je podle mě Krejčí, on nenechá jako ty sedět. Ne, ne to nenechá, ten, no. Postaví ho určitě. Panák Lavice? No. Krejčí bude hrát určitě, o tom jsem přesvědčený. Obzvlášť takovémhle zápase. No, jako já si myslím, že to tak jako dopadne. No, ač byl teďka panák kapitán a tak bohužel podle mě to dopadne takže ho vystřídá druhý kapitán a Krejčí půjde na plac a jinak Sparta zůstane v podstatě ve stejném složení a Vízner. Význer. Hm? Taky si myslím. Vízner. Takže bude Mejdr. <laughs> Klíček úspěchu Sparty. Podle mě dobrá forma střelecká fazona. Standardky. Taky Alfa Omega v posledních zápasech u Sparty. Třikrát si pomohli s teplicema myslím je dvakrát tuším, dej jim to, klapej jim to, bylo by fajn, kdyby toho znova využili, jenom aby ta závislost na standardkách nebyla zas až tak velká a co je velký plus, tak si myslím, že vlastně i vyprázněná Marotka, že nemají jako nikoho hmm. zásadního na Marotce a ta sestava se ustálila, jsou tam maximálně dvě, tři změny, formace se, se ustálila a tohle to hraje všechno ve prospěch Sparty. Hmm. – Jo, no, tak jak jsme říkali, Sparta je v laufu a nemá tam úplně důvod extra nic moc měnit, bylo by to asi i divný vůči tomu týmu, takže to zůstane tak, jak to je. Ty standardky mi vlastně přijdou hodně, když se podívám jako zpětně na ty sezóny, tak Slávě byla dominantní ze standardy jak dřív. Ty se dokázali prostě tím tím pomoct. Měli ten, Aplozem tým, měli ten tým jako uspůsobený na to, že tam měli jako vysoký hráče a když ne všechno klapalo, tak to tam prostě vepředu umlátili a Sparta má ty standardky momentálně jako extrémně silný, dokážou, dokážou to dobře kopat. V podstatě není Hejer, který měl jako spoustu Aček, tak teď tam je Kajrinen, který to dokáže 6. taky výborně, výborně kopat. Ta síla tam je velká, takže kdyby to Spartě neklapalo, tak v tomhle směru si dokáží pomoct. A vlastně to je každý zápas jako velký styčený prst na toho soupeře, jak si s tím poradí. No, trošku jiný prst lidé, ale Sparta je jako velký favorit a jedině, jak se jim to v podstatě jako může pokazit, je, že baník do toho dá, jak jste říkali, nějaký to srdce, strhnou fundy, strhnou sebe k velkému výkonu a jak jsme říkali, ten kádr mají slušný, takže pokud budou hrát na hranici svých možností, tak Spartu můžou potrápit nebo i klidně můžou i porazit, ale je to i o Spartě. Já jsem rád i za fanoušky Sparty, protože ty tady vidím, že po 22 kolech Sparta na tom byla takhle dobře, mm -hmm. co se týká postavení v tabulce, že by ztrácela dva body a méně na první místo. Naposledy v sezóně 2013-14. Mm -hmm. Řekni těch 24 bodů. Já máš to tam? 22. 24. 22. Teda to bylo po 22 kolech. Tehdy v té sezóně 2013-14 vedla ligu o 8 bodů. Před jo. jo. A, zase zá, zároveň, a teď ztrácí 2 body. Zároveň v minulý sezóně po 22 kole měla 48 bodů stejně. Akorát ztrácela víc, protože hmm. Slávy a Plzeň byly na tom líp. Na tom líp. Hmm. Takže teď po dlouhé době, jako obrovská šance získat konečně titul, což uh, si asi fanoušci Sparty zaslouží. No, Skvělý, to... jak to bude nen... vyrovnaný až do konce. Já se na to hrozně těším. Z jako zápasu vodu... je ještě furt spousta, jo? Že? Ale jo. to není úplný finish, jo. ale už se to může míchat, no. Ale co víc si přát. No, jak nahoře, tak dole. Takovouhle zápletku. Ještě něco k zápasu Baník-Sparta? Myslím, že můžeme na Slávy z Plzni. tak jo. Na začátku jsem říkal, že můžete vyhrát lístky na tady ten zápas. Do Fortuna sektoru. Do Fortuna sektoru. Lístky jsou od Fortuny. Kurzy taky ve Fortuně vám tady zmíníme. Sedíme ve Fortuně. Nějak se to proplítá celý. To to bude nějaký záměr. A možná jo. Soutěžní otázka. Zní. Jakým výsledkem skončil poslední zájemný zápas hraný v Edenu mezi Sláví a Plzní a kdo dával góly? Hmm. to je soutěžní otázka a jdeme k samotnému zápasu Slávě je Plzeň, oba dva týmy ztratili o víkendu, tak se možná nabízí hned z fleku, kdo do, do zápasu půjde v lepším rozpoložení hmm. Podle mě slávy je na ten zápas zapomene s Budějovicema budou si vědomí toho že hrou se doma což je diametrálně jiná slávě, diametrálně jiný zápasy. Fandové jim pomůžou a v podstatě to na ně podle mě jako nezanechá až takovej jako vliv, jo, že teďka ztratili a že se ta tabulka jako lehce ty bodové odskoky je smrskly. Takže já si myslím, že Slávě s tím asi úplně takový jako problém mít nebude. Podle mě je dokážou na to jako dobře namotivovat. To potom, jak to bude vypadat v tom zápase nebo v průběhu, kdo prostě bude na koni, komu se co povede, to už je věc jiná, ale já si myslím, že Slávě opravdu je si hodně vědomá jako ty svý domácí formy, že ví, že venku jim to neklape a teď prostě hrajou doma a tam, já vlastně nevím, jestli to je potom jako extrémní naletí sebevědomí do těch hráčů Slávie, že se jim doma daří o tolik víc, po těch jako venkovních neúspěších, nebo jestli ty týmy tam prostě přijedou, nechají se možná trošku pohltit tou atmosférou slávestických fandů a naopak to jejich sebevědomí po pár minutách nebo po pár desítkách minut prostě jde dolů a Slávie pak přijede tou kvalitou. No. 1, 63 Slávie proti Plzně, to je hodně málo na vítězství. To je málo, ale já bych se nebál vsadit Slávy v handicapu. Uhu. Jedničku, já tady budu souhlasit s Kubou, protože zkrátka ta dominance na vlastním hřišti je neuvěřitelná a, a není to náhoda, Jindra Trpišovský to včera vysvětloval pak na tiskovce ještě, nebo snažil se najít příčiny toho, proč oni hrajou venku výrazně hůř. On říkal, že ty týmy doma jsou daleko jako důraznější, sebevědomější proti ním a evidentně Platí v Edenu takový ten fear faktor. Dneska už vlastně, jak se dřív říkalo, že na Spartu jezdili e, týmy a v pruhnicích prohrávali 0-3, tak dneska se něco podobného děje po cestě do Vršovic, e, do Edenu. Prostě ta Sláva je tam úplně jiná, je tam úplně jiná energie, tribuna sever a, a ta Sláva je tam neuvěřitelně dominantní a myslím si, že to bude platit i v zápase s e, Plzní. A samozřejmě to bude těžký zápas. Minulý ty vzájemné zápasy taky nebyly moc pěkný na koukání byla to hlavně válka a boj a já se těším na tvoje potom klíče k úspěchu a hlavně na, na tvojí predikci sestavy, protože to bude u Slávy zejména nejzajímavější, protože viděli jsme, že na jaře zatím stále uh, změny v sestavě na straně Slávy. Uh, jo, viděli jsme to taky včera ve studiu, že, že po tom prvním kole dvě, pak tři, pak pět, šest, včera zase tři změny, jo, takže ta, ta sestava se pořád asi hledá, ta ideální jedenáctka, často se taky přizpůsobuje vzhledem jako k typologii zápasu, typologii soupeře. Teď už to vypadá, že se tak nějak začíná aspoň ustálovat minimálně ta, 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 ta osa nebo ta, minimálně ta defenzíva, to srdce, ta stoperská dvojice bude asi obou Ousou, na tom se asi shodneme, ale pak tam je spousta dalších otazníků, kolář je asi taky jasný, ale zbytek jako složení zejména uh, ty ofenzívy, to je pro mě velký otazník a asi si moc netroufám typovat, tak proto mě zajímá, s jakým návrhem ty přijdeš. Mluvili jste oba dva o té skvělé domácí sérii Slávy, tak já to dám ještě do čísel. 11 zápasů, 11 výher, skore 44 k 5 inkasovaným brankám. To je jenom pro doplnění, ty se taky zmiňoval ještě ty, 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 ty zájemné zápasy. Na podzim v Plzni domácí vyhráli 3-0, tam si vybavíme asi Santose červená karta hned hmm. z kraje zápasu, hodně ovlivněný zápas, v Edenu poslední domácí 1-1, hodně vyhrocený, červený karty tam lítaly, polské sudí, kůdela z penalty, v 96. asi David Bogel z penalty, velký nervák. A mám tady nějaké jako poznámky, pak se dostanu i ke klíčům, i k sestavě, co si myslím, že Slávě musí jako změnit, tak to je možná i rozestavení. Já bych se nebál do toho hrábnout. Na mě prostě líp působila se Slováskem když dohrávala v 3-5-2, včera druhý poločas taky 3-5-2, hráli to v evropských pohárech. Uh, Ousou, Ogbu, Holeš, hmm. Šran zprava, David Urásek zleva, střed Oskar, zaferis, Lingr a vepředu Olenka a Van Buren. Hmm, tak já bych se o to nepouštěl od začátku zápasu přijde, že to je dost jako těžký systém, nemyslím si, že Slávě to má zažitý. Já bych to udělal, záložní protože varianta. křídla jsou z formy. No, ale podle mě je to záložní varianta, kdy prostě potřebují něco změnit a vidí, že ten systém, kterým začali, tak se jim prostě nedaří. Nemyslím si, že by to byla správná cesta pro ně teda momentálně takhle Se Spartou v Edenu hráli taky jako 4-2-3-1, ale bylo to hybridní a přecházeli 3-5-2. Hmm. A Spartu tím rozložili totálně. Já si nemyslím, že to je, že to je pro slávě momentálně jako potřeba teda, no. A já nevím, koho napraví u Beka. Tam bude hrát do na slabý. No, tak se musí, spech, špatný, se musí se trošku se, out. schopit. No, jako ten e, poslední výkon jeho nebyl úplně dobrý. Tam pak bylo vidět, jak se nevěřil, tak volil absolutně e, opačné řešení, než volit mě. To prostě potom máš v hlavě, když vidíš, že se ti něco nedaří, co bys měl dělat, ale když to prostě xkrát zkazíš, no tak do těch centrů znovu jako jít nechceš, že jo? Mm. Protože víš, že Prostě bys měl mít kvalitu na to, aby to zvládal jako líp, že jo, Slávě se nedařilo. Takže já si myslím, že Douděra se musí schopit, ale já rozhodně bych teda jako systém neměnil. Teda. Jako Douděru na Moskeru? Nevím, toho bych se bál. Tam jediný, že to nemají úplně zažitý tenhle ten systém a zrovna na takhle velký zápas, jeden, jeden z nejdůležitějších v sezóně. Na druhou stranu nahrává k tomu asi asi fakt, že Trpišovský často a rád jako experimentuje, překvapuje. Nějakou taktikou, složením sestavy, možná i složením formace, schématu soupeře. Takže je klidně možné, že se toho dočkáme, hmm. abych to nevylučoval. Může ta sestava být i uspůsobená, jakože 4-2-3-1 to rozjedu a jsem připravený přejít. Ať jakoby v průběhu zápasu, anebo jenom při rozehře, jako s tou Spartou. Když Lukáš Masopust hrál jakože že fiko pravýho beka, ale hmm. chodil do trojky. Douhůděrat to myslím si, že vytahoval a udělalo to v defenzivě Sparty jako totální chaos. Ano, jo, Sparta hrála takto. Tak to se samozřejmě. Pak, že jo, no, jo jako ale narážím na pravý Beka. Fakt by se bál tam dát kohokoliv z těch, co jsem jmenoval na Moskeru, který nemá třeba buchví jakou formu, ale je schopný tě jakoby vykoupat, přetlačit silově. Mm tady bych měl jako velký otazník a pak druhý otazník je jako na pravý křídlo, když uh, Oli je, Petr Olenka je jasnej, ale koho na to druhý. Matěj Jurásek, nic moc, Everton, uh, Jurečka, masopusty aut, jak jsem říkal. Nevím, nevím, tam se jako dost Takže tam kdyby byla, byla čtyřka, kdyby byla čtyřka, tak bys napravil beka teda volil spíš šranci než do jo? Ty asi jo. Hm? Jo, tak jaký to je centimetrům, jo, jo protože to, to nakopává na Moskeru a Ivan má jakoby dobrou hlavu. Hmm. Ale jako směrem do, dozadu já bych se jako fakt bál hmm. v tuhle tu chvíli. Jo, tak jako pokud Teď to Slavii. budou nakopávat na Moskeru s tím, že on má to tu pěk, hlavu že výbornou, no No, jasně. no i, kdyby tam, hmm. i kdyby tam... vlastně jako nebyl a byl tam ten Ivan, tak já si myslím, že pro Slávy je potom jako primární ne se soustředit na to, ten bude vyhrát, protože si myslím, že prostě s velkým procentem ho prohrávat budeš, protože on má fakt jako ten výskok fantastický, no jak to bylo se dobrý Slováckem? timing, ale soustředil bych se na ty následní balony od Moskery, tam to mít jako extra pokrytý, abys v podstatě měl ten odražený míč nebo ten jeho prodloužený protože s Moskerou, jo, můžeš, může se stát, že něco jako vyhraješ, nebo když ten balon půjde přímo jako proti vám, tak jako z té zadní pozice ho můžeš trefit, ale jakmile on se bude rozbíjet z té liny třeba, půjde do prostřed, tak on má fakt takový extrémní výskok, že nemůžeš dělat nic. Jo, jo, se Slováckým taky šel Kalabiška do souboje s Douděrou, Kalabiška ho přetlačil a pak už s ním chodil jenom šránc s hmm. Kalabiškou a ne, nebylo z toho nic. Jo. No jenom taková lehká narážka, no můj point. Ten jsem zmínil. Jo, si ke, tak mi to ještě zapakuješ. za Feiris? Holeš se uh, bych měl nastoper. Já tady uh, furt si hraju s tím rozestavením 3-5-2. Feiris, Oscar a Lingre. Oscar má famózní pohyby, a pro něj mám jako slabost. Uh, Zafiris, nepovedl se mu zápas v Budějovicích, dokážu si představit, že ten podá 150% výkon. Uh, se slováckým ukázal, co je jako jeho v silách a myslím si, že podobný výkon jako Budějovicích nepodá. Navíc je to válečník, dopředu, dozadu, hodně komplexní. A Ondra Linger, to je velký válečník. Střela dobrá, z druhé vlny, nepříjemný v pressingu, provokatér a proto bych ho jako měl v sestavě. stavě. Hmm. Já v té čtyřce bych volal Hleše, jak říká za Ferise a dal bych tam právě taky na ten zápas Lingera. No. Hmm. no a vepředu si říkal Fambiren a? Olenka. Olenka. Hm. Jo, Jak jsem řekl, Fambiren, jak jsem... Fambiren tam, tam pro něj, obzvlášť doma, mají maj, tu, maj tu slabost dávat ho až, až v průběhu zápasu. Tam a taky si pro ně mají slabost. No, ale trenér taky Jindra Terpišovský, říkal, že zkrátka, obzvlášť doma, je ta jeho pozice a role Žulíka násobně platnější než, než venku, protože on, když přijde do hry, z lavičky, tak strhne tu tribunu sever, přinese úplně novou energii, vlastně poblázní i ty ostatní spoluhráči, že doma to má ještě větší efekt, to jeho nasazení do hry až v průběhu. Hmm. Um, já jsem zmiňoval vlastně útočníky, že oni nich chce taky jako trochu promluvit. Tak Slávě má Budena, Jurečku Tecla, možná Šrance, um, jako dobrý, ale ty jsi to možná říkal, že to není jako žádný útočník číslo jedna. Hmm. Nevím, jak jsi to přesně myslel, ale pro mě ve Slávě jako fakt chybí ten útočník číslo jedna. No. Jo, a teď zpětně si podle mě drbou hlavou, že nevyšel Čvančara. To no, by jo. byl pro mě útočník číslo jedna ve Slávě. To je který má úplně všechno. Buren, dobrý Žolík. O začátku nic moc. Jurečka zatím mě přesvědčil ve Slávě, cel fanoušci, některý ho mají rádi, někteří ne, trenéři ho mají rádi, odvede spoustu práce, na podzim dával góly, ale teďko se Slováckem se mi teda jako by vůbec nelíbil v prvním poločase. Ivana už tam ani necpou, přitom možná by byl typologicky úplně nej, rád by ho tam viděl, ale není to jako nikdo, okolo se jako můžeš opřít, jako je Kuchta nebo jako no. je Čvančara. Není tam nikdo takový, nebo jako v Plzni chorý, sice jsem říkal, že už bych ho já teď třeba zkusil stáhnout, vyměnit něco, něco změnit, protože se mi na jaře nelíbí, ale, ale, má tam tu pozici a, a má tu důvěru těch trenérů, nechávají ho tam, i když mu pár zápasů nevejde. Ve Slávě se tohle neděje a je to problém i pro ty útočníky, protože z nich není nikdo vyloženě natolik výkonnostně odskočený, že by měl tuhle tu pozici a proto oni už těch zápasů podle mě i jdou, jako že to sebevědomí tam takový není, jaký by mu to útočníka mělo být. Prostě nikdo z nich necítí tu důvěru, protože ví, že když, bude, že když mu nevěde poločas, že jde dolů ze hry. Prostě, no. Jo, tak to asi může jo. takhle jako na ty kluky působit. Ono samozřejmě chápu, jak to slávesický realizák má vymyšlený, že každý ho jako nechává na špičkách, aby byl jako extra připravený, ale jak říkáš, může se ti stát, že se ti nepovede první půle, nebo že prostě ty balony lítají kolem tebe, máš někdy byl bejdotek, dotek, nebo nejsi tolik ve hře a potom možná začneš lehce zmatkovat. Je to decision making potom v těch určitých momentech není třeba tak precizní, protože už máš v hlavě, teď to nesmím posrat, teď prostě raději to vyklepnu, nebo nebudu nic moc extra vymýšlet, ač na to tu kvalitu mám. A jo, to by mohl být, to jako může být nějaký faktor toho, že těm se třeba až tolik jako nedaří. A ještě navážu na tebe, jak jsi říkal, tak vlastně jako by Famburen, co je jeho silná stránka. Protiútoky, nějaký záběhy. Standard cel, záběhy, práce. Jurečka, záběhy, práce. Taky jako úplně to není který kterýho se jako můžeš opřít dlouhým balonem. Ivan z taky to má radši, jako když může někam běhat. A mě tam chybí nějaký jako stožár, jako je ten Tomáš Kolí u vozovkách, nebo by byl ten Tomáš Čvančara, z 190, kopnu to do Vápna, když hraju na centry a vím, že tam ten útočník je, a má takovou typologii. Ale to jsou všechno podobné typy. A to jsme, a to jsme to tady zmiňovali, jo, to jsme to tady jsme zmiňovali i v, zmiňovali, v minulých no. dílech, že tady tu variantu prostě slávy mít jako nebude. No. Klíček úspěchu, co jsem si vypsal, můžete souhlasit, nesouhlasit, trefit se stavu a <laughs> Tak to asi bylo těžké nesouhlasit. Dobře. No, jako první, což se nepovedlo v Teplicích, co se nepovedlo v Budějovicích. <laughs> A hrát náročně zase na Plzeň, dynamicky, hodně sprintů, balone za obranu, trhat, trhat tu defenzivu Plzeň, která asi bude hodně nízko, ale být zase s tím šmrncem, což nebylo v Teplicích, což nebylo v Budějovicích, duma se slováckem. ano. To bylo, nebylo ta to, lehkost. Nebylo to úplně tak, jak jsme od Slávy zvyklí, bylo to víc trochu taktický, myslím si, že i hráli lehce níž, ale na Plzeň musí hrát podle mě náročně nesouhlasit se vším. Máš pravdu, Davide. Děkuji, jsem potřeboval slyšet. Těžký říct, třeba, že je dobrý první inkasovat, <laughs> nebo netrefit. Ne, sestavu. Tak, jako, tak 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 vymyslel jako něco, co ještě není. Ne, tady máš pravdu, máš ne, pravdu, já s tebou souhlasím. Ne, protože... Mě nejvíc toho tvého tady, tady samozřejmě zaujala ta sestava, hmm. e, ta formace, jo? Ta, ta, hmm. ať už ta hybridní, anebo ten přechod na tři stopy. Já si myslím, že to je zajímavá myšlenka. E, museli bychom se asi víc teďka do hloubky zamyslet zase, jestli, protože proti Spartě to fungovalo, ale ta hra je zase jinak, že jo? jo, jo. Takže já si teď úplně nejsem jistý, jestli zase uh, ta taktika nebo způsob hry Plzně uh, bude vyhovovat případnému jako tomuhle tomu schématu Slávie. Ale to tady asi teďka nevymyslíme. No, no já si ale... myslím, že bude Slávě potom sice před, mít přetlak uprostřed, kde by toho mohla extra využít, ale víme, že Plzeň po těch to bych já právě je taky udělal, ale... No, ale, já, by, ale... já bych, chtěl Plzeň přehrát ve středu, protože jestli Plzeň nastoupí, no, dostáváme mě... se lehce k Plzni. V sobotu, s květem a s buchou ve středu. Tak Slávě bude mít převahu ve prostřed. Bude, no, ale budou mít potom odkrytý strany. Tam jde o to, jak ty tři stopeři budou zvyklí na to zavírat ty strany, jako pomáhat tomu přečíslení na straně. A to, jak to, to chytrej, se bavíme vždycky. No. to hrál do a Ousou. Je pravda, no. že Okbu přišel z toho tříobráncového systému, mm. takže ten, ten, na to navykli určitě, pro ně to nebude žádný problém. Pro, pro zahrávce vyvážení mm. Obbu uh, Ousou Holeš. Já bych se to necpal, teda v mm. tom zápase. Tak je to jenom moje myšlenka. No já, já, jako neříkám, já že že je špatná. Jsem fakt zraven, jak to poskládá slávěřickou sestavu jsme probrali, takže se musíme teď ještě taky povinovat Viktorce Plzeň, která plichtila o víkendu Salomoucí, jak jsme, jak jsme zmiňovali. Podle mě Viktoriánům citelně chybí Lukáš Kalovach. Víc, než sami možná očekávali. Motor, rozehrávky, hmm, hrajou přes něj vlastně úplně všechno. Teď tam chybí a není tam někdo, kdo by ho dokázal nahradit. Roman Květečko o víkendu s Olomoucí chodil hodně nízko, podle mě to je jakoby špatně, protože to je frajer, který je dobrý a rozdílový na poslední třetině hřiště, ale určitě ne u stoperu, tam o tom tati gola nedá. A jak už jsem taky naznačoval, jestli bude hrát květ vedle Buchy a před ním třeba síkora, tak si myslím, že střed Plzně bude prostupnější a Slávi by to mohlo hrát do karet. To je možný. Květ, musím říct, v tom posledním zápase se evidentně víc na tu defenzivu zaměřil. Podle mě s nimi trenér Bílek o nějakých věcech podrobně mluvil, protože vidí, že potřebuje, aby on v té defenzivě možná fungoval trochu víc. Zahradím tomu, jak říkal David, že chybí, chybí Kalvach a čeká je právě tenhle ten náročný zápas. Tak těch odražených míčů sbíral víc a byl tam v relativně dobrých prostorech, ale to bylo kolem půlky hřiště nebylo to úplně v té extra defenzivě uh, kolem plzeňského vápna, takže jo, kala chybí, já si myslím, že oni se toho i tak nějak jako podvědomně báli, možná právě čekali, že když přijde květ, že ta pozice bude, jako, že ji bude moc suplovat, já to tam úplně jako nevidím, myslím si, že prostě typologicky ten kluk je trochu jinde, ne, že by to asi hrát nechtěl, to si nemyslím, ale uh, má, jak říká David, svý přednosti uh, lehce jinde, a bude hodně záležet na tom, jak, jak tam prostě s Buchou na tom, tom postu budou kooperovat, protože si nemyslím, že by tam mohl jít jako úplně někdo jiný, který by to zastal líp. Hmm. Je to tak, vlastně se to odráží i na to, co jste říkali, i v hodnocení trenéra Jilka po tom posledním vzájemném zápase, který taky mluvil o absenci Kalvacha a o tom jeho významu pro, pro hru Uh, Viktorie Plzeň, podle něj třeba se Plzeň momentálně nenechází vůbec v dobrém rozpoložení, s čímž se asi taky dá souhlasit, protože byť ty si říkal, že se Sikmo Olomouc to byl asi nejlepší jadní výkon, ale ty ostatní byly poznání horší, že na mě momentálně Plzeň uh, nepůsobí dobře a pokud bych dokonce teďka to měl zase vzít obšírnějš, tak z toho trojlístku největších favoritů na titul uh, to vidím podobně jako Bukmejkři, že má nejmenší šanci. Hmm. Myslím si, že bude ztrácet ze všech nejvíc ve zbytku soutěže. Podle mě teda Plzni musí zahrát obrana, konečně. Jo? Nehráli zápas s čistým kontem. Byly tam chyby systémový, individuální, měli třeba i smůlu v některých případech, byly tam nějaký teče, Jemelka v Brně, Pudhorodský gól vlastně vítězný v prvním kole s Hradcem Králové, taky přesteč. Pozice defenzivního záložníka bude pro mě naprosto klíčová tady v tom zápase. Musí zvolit tu nejlepší možnou variantu. A co si myslím, že by měla Plzeň udělat vrátit se ke kořenům. Což je nechat tvořit slávy a hrát na protiútoky. Protože teďko je ona ten tým, který se snaží dobývat a nejde jí to úplně. Jo, dokáže se vytvořit šance, ale není to dobrý. Není to dobrý. Na, mě, není to dobrý. na mě, naopak Plzeň působí tak, že, že hraje vyloženě jednoduchý fotbal. Jo, že se snaží opravdu nic moc nevymýšlet, je to takový ten pragmatický přístup, hodně si pomáhá dlouhýma nakopávanýma balónama. je pravda, že chorý pořád vyhrává 80% soubojů a jsou silný ve sbírání těch odražených míčů a tímhle způsobem se oni dostávají do tlaku, třeba takhle s Olomoucí to mi přišlo, že to taky bylo. A nemyslím si, že na tom budou něco měnit na slávy. Mm, určitě ne. No, určitě ne, ale uh, taky častěji si vidíme jakoby v nějakým jako když překonají tohle z nákop, získají odražený míč, tak hrajou potom do a to jim úplně nejde. Jo, tam, to ale tam, nebude případ no to nebude obrázku právě. hry na slávy. No, no no. právě, právě. No. proto říkám, nechat vlastně jakoby tvořit slávy a hrát na protiútoky, ve kterých jsou jako strašně silný. Ať má ten kopic prostor, kam běžet, Cíkora, Moskera. A tím vlastně oni udělali titul. Jo? Ničím hmm. jako extra, extra jiným. Proti útoky, proti Protiútoky, protiútoky, protiútoky. Já jsem měl teďko grafiku, možná jsem ji neodehrál, je to dvě kola zpátky. Tak nula proti útoku proti Slovácku, hmm. nula proti útoku proti Hradci Králové. Byly z toho dvě prohry. Hmm. to je náhoda, nevím. Ale ne jakmile by mají dobývat, tak to není úplně pro ně... A něco mi tam chybí. Jo, jsou schopní udělat nějakou kreativní věc, kopic, prostrkávačka, jako, jako v hmm. Brně, myslím, že to bylo. Ale hrál bych jako fakt zataženějc na protiútoky a tím bych Slávě zkusil, zkusil, porazit a potrápit. Hmm. Ať mají ty frajeři jakoby víc volného prostoru před sebou, kam můžou běhat. To určitě jinak nebude, no. Ale tam, kudy byste, jakou stranu vy byste, pokud by teda Slávě hrála klasickou čtyřku, jak je jako umí zvykem, tak kdybyste byli v kůži Plzně, jak, jakou stranu byste víc zavírali? Co týká třeba nastavení chorýho, odkud by jako vycházel ten jeho pressing nebo to směřování toho útoku soupeře? Uh, zleva. Já, já bych jako nechtěl hrát přes, přes vrázka, chtěl bych, aby Slávě hrála přes douděru, pecha, šrance a, a, další. Mm -hmm. A dostat potlak tlak ousa. Okbu mě přijde líp nastavený. Mám z něj větší jistotu než ousa. Mm -hmm. Takže ousa bych dostával pod a pravý obeka Slávě. Jo, to vnímám podobně, vzhledem tomu, jak jsme říkali, že na tom pravém beku. Se ještě jako může i váhat, kdo tam třeba hmm. naskočí. Myslím, že na levo to asi je jasný, Jedně, že by tam šel možná Oscar, ale nemyslím si, to by bylo pro mě jako překvapení. Hmm. Já bych nachystal ještě jedno překvapení na Slávy a nasadil bych do hry Vidru. Povídej dál. Líbil se mi, přišel, přišel i z Olomoucí do hry a byl hodně vidět. hnedka na začátku na něj byly Fauly. Je to zkušený hráč. 100 startů v Premier League, kvality, kvality má výborný a ty si říkal, že by mohlo dojít k těm breakovým situacím na slávy, že by to měl být způsob hry Viktorie je Plzeň a do toho by se mi Vidra vyloženě hodil. Hele, je pravda, že takhle stopeři slávy rozhodně budou mít s problémy s dlouhým balónem. Jo, když na něj půjde míč, tak jako říct si, že ty budeš vyhrávat, no, moc bych na to nesázel, jako spíš musíš počítat s tou pesimističtější variantou, a právě jako náběhový hráč takhle za něj, Jo, taky to dává smysl, že jo, tak, ale jde o to, jak on se potom dokáže hýbat v tom středu, kde Slávě je silná, kde Slávě jako umí no, na kombinovat... a nezvládal to úplně. No, právě, a tam, tam by potom mohl být jako kámen úrazu pro Plzeň, že oni by dokázali ten střed velmi jako lehce překombinovat, jo? takže jako dopředu si myslím, že to může být zajímavá varianta, kde oni můžou být nebezpeční, ale potom v tom celkovém zápase, kdy asi Slávě bude mít často míč na kopačkách bude chtít hrát a bude se snažit kombinovat, tak tam by podle mě tím, že on je víc jako ofenzivní a třeba by se v té rotaci v tom středu dostal do nějaký na pozici osmičky, možná i někdy jako šestky, to pokud by se stalo, tak si nemyslím, že by to byla jako pro ně dobrá varianta, jo. takže to je potom hmm. asi na trenéru Bílkově, jak dokáže tady ten, ten balans tam udělat, ale souhlasím s tím, že samozřejmě, když balon na ho, tak je to Vzhledem k pragmatickému stylu jako velmi jednoduchá varianta, jak přeskočit 50 metrů a jít třeba právě do nějaké zajímavé situace na tu soupeřovou polovinu. Sestava Plzně, Staněk, Holík, Hejda, Jemelka, Havel, bude to jinak? Holík, Hejda, Jemelka, Havel, Pernica může? Uh -huh. No, já jsem to viděl, tak to nebylo úplně takový, že tam bylo vidět, že... Tam jsou asi jako dvě varianty. Mm. Buď uh, Hejda Pernica a Jamilka Levejbek a Havel Pravej, anebo Nechá Holíka, ten mi přišel no, úplně v pohodě proti Olomouci. Dobrý centry, jak pravačkou, tak levačkou, tam něco hodil, do Vápna Velkanova hlavičkoval, mm, nechal bych to s Holíkem. I protože je rychlejší. Jsi mm -hmm. zamišlený, já pokračuju dál, přemýšlej dál. Já, já, bych, <laughs> já bych tam spíš dal tu variantu, že bych tam dal i toho Pernicu, vzhledem k tomu, že mají uh, nacvičené ty standardky velmi dobře. Mm. On chorý, skvěle na první tyči, dokážou tam prodlužovat, navíc s Jemelkou získáš uh, tu výhodu dalšího vysokého hráče. Jo, OK. Bucha pro mě je. Mm. Viděl jsem mu na Bayernu těžký zápas a patřil k nejlepším plzeňákům. Je to v něm, nemá třeba takovou důvěru, možná mu to jako lehce chybí, čekal jsem, že vlastně teďko i víc bude nastupovat při absenci Kalvacha, je to typologicky jako jiný frajer, ale řekl bych mu, kámo, budeš stát tady před stoperama, nikam ne, nechoď, že s balonem si nehraj, dostaneš ho odezdejto, odezdej to, nevymýšlej nic, ale budeš ho tam jako mít. To toho květa si myslím, že ho tam takhle jako neukotvíš. No já tam, práv vůbec já ne tam právě trochu jako dávám do souvislosti tu důvěru trenéra vůči tomu Diáho, protože já bych ho tam taky radši dal asi. Ale nemyslím si, že prostě v jeho vnímání je on jako před tím květem, i kdyby tam měli hrát dva hráči, kteří jsou víc ofenzivnější jako Bucha Květ. Bude to takhle asi, no, Bucha Květ. A... Kopic Sikora Moskera, takhle to udělá Michal Bílek, ale já bych dal Jirka Sikora Moskera. Mm -hmm. A chvíli vepředu bude. Mm -hmm. Teď, teď hrál Blkanova, že jo, místo Moskéry. První půlku. Hmm. Šel dolů, Moskera výraznější eh, uh, odost. Hmm. A je to Fred, který tyhle zápasy má rád. Zápasy mánad, umí, no. no. On to vyhecuje. Uh, on se dostane do hry. Hmm. Můžou na ně být karty, fauly. No ok, no. Těšíme se na víkend. Těšíme hmm. se Vám na víkend. na sobotu. Super, super sobota. sobota. no. Super sobota. Hmm. Jdeme na typovačku. Jdeme. Ty a máš skvělou neděli, víš? Já mám super neděli. Ty máš super neděli. Hm. Pěkný, no, jsem na to zvědavý, těším se na to. Typovačka se týká čeho? Celého uh, kola? kola, jednička, remíza nebo dvojka. Nemůžu ty handicapy, jo, tam propasovat. máš, propas, dobrý, ale... propasovat. máš to silný. A jenom, jo, ještě poslední věc k zápasu Slávy je Plzeň. Myslím si, že rozhodne <laughs> první gól a že padne málo gólů celkově. Je to bude fakt 1-0-0-1, nebo 0 0, -0. 0, -0 nedivil bych se. 1-1, hm. ale maximálně dva góly. Hm. Tak dopo doporučil sázet. Co? Ty radím, ale to nemůžu ale já, jenom já radím sázkařům, divákům, dva, posluchačům. Můžu. A nemůžu dávat under over. Nemůže, ale si. já říkám ještě za mě. Málo no. gólu v tady tom špílu. Tak jeď. Opatrný to bude, opravdu. Tak já jedu. Ty ne, bych jo, nahazovat. Tak mi nahazuje. Minus 2,5 gólu, 1,98, to je dárek. Uh, Olomouc <laughs> Budějovice. Pojď, Mišo. Olomouc Budějovice, no to je hezký zápas. Máme tady Remízového krále. Já z toho důvodu, remíza. protože si přeju vyrovnání rekordu, dávám remízu. 3,75. v řadě. ,75. Říká se, že každá série jednou končí, ale tahle ještě ne. Baník Sparta. Další remíza. 3,75 znovu. Pokračujeme z Lín Hradec. Remíza. Tak, takhle chytře na to jdeš. Jako dvě remízy stačí na to. Ne, nestačí. Dvě Slávě remízy je, je nějaká upocená výhra. Ne, to, je jednička. 1,63. Jablonec Slovácko. No. Už jsme super neděli. To už jsme v super neděli, to už jsme v tvém vysílání, v tvým vysílacím No nic, no, tak další kříž. 3,2. Bude remízový víkend. Boleslav Libhrec. Derby. Hmm. Dálniční. <laughs> kříž. 355. už jít dávat jedničku nebo dvojku? Můžu kus, potom, jo? Teplice <laughs> <Okay>. Brno. <laughs> jasný kříž. <laughs> 34. A Bohemka Pardubice. Ty Bohemka doma špatná. Hlavní tahák nedělního programu. Blbej terén. Blbej terén, Pardubice na vzestupu. Jasný kříž. <laughs> 3,65. Podle něj máš rekordní kurz. Tady nikdo jo, neměl. 100%. Ne? 10 502, to nikdo neměl v životě. Ale zase, když trefí tři věci. No stačí ti trefit dvě remízy a... Tři remízy a... Tři remízy tak je druhý. No, to... 3x3, 9x3. Počkej, on trefil kurz 183. No, on trefil 7 z 8. To je kalkulátor, no, to není. Kdo to je? Kuba Kávášovský z jako... Nalovu. Jo, to lovec. je ten vědec, Lovec, jo? no. lovec. lovec. To je lovec. To je ten s týma a Ten... Ne. Ne, jiný, jo? Hmm. To je ten nervák. Aha. Hmm. Co, co prohraje, tak má ti stolu. To, tak to je nechytrý, strašně. No. A sází, jako žví se tím? Ne, ne, ne. ne U, učí. Pony ho třeba učil, tak nic moc. No. Já jsem nikdy vyslal. Žádný <laughs> dobrý <laughs> výsledky nemá. Já pro vás mám ještě jednu zajímavost, jo. Mm -hmm. Na SANu jsem teďka našel. A Křeťu. Daniel Křetínský, že se stal majoritním vlastníkem West Hamu. 150 milionů liber zaplatil eh, Davidu Goldovi, takže konečně, eh, když ty spartianský náhradníci se budou mít kde rozehrát, že jo? Mm, jo, tak to je no. jako dobrá, jako farma, že jo? To je dobrá farmička. Mm. No. Mm -hmm. Protože samozřejmě Sparta je momentálně jako v té tabulce naší vejš, než je ve zem, vodost vejš, než je ve, zem, než je ve zem v té premiéry, mm. takže jako takhle na rozehrání si myslím, že to může být jako dobrá varianta. Jako relativně asi draž, drahý špás na tuhle tu formu spolupráce, jako, <laughs> OK, no. Tak, tak mohlo, mohlo jít, to být vlaším, nebo... Mohlo to no, být, <laughs> do dvojky naší. <laughs> Nakonec West Ham. No to je zajímavý, každopádně. Hmm. Bylo něco pravdy na tom, že David Hansko mohl jít do West e, Bylo, bylo. Byly, byly, tam nějaký oťukávačky, no. Tam, byly, tam byla i nějaká snad španělská liga. Já jsem neměl úplně ty přesné informace, ale nakonec si myslím, Mallorca, že... že jo, tam byla. Myslím si, že Granada. Granada? Hmm. A to ale... nám řekla Kristýna, že jo, že jako jo? Do španělská... Aby se jí líbila ta jíbala. Granada, no. Tak to je kousek od, od Malagy, dvěhoďky autem, máš tam Palác Alhambra, to patří mezi, to je osmý div světa říká. Hmm. Kousíček tam máš od Granady e, Sierra Nevada, což je ližerský středisko, takže tam máš jako furt teplo a zároveň máš půl hodinky hory jako kopec, hmm. kde můžeš lyžovat. To, to ty rád. A no že to by bylo zajímavý angažmán, No, ale nakonec si myslím, že udělal jako fotbalově dobře, ten final, my jsou první, teď vyhráli na nulami pět bodů náskok, hmm a ah, se sedlo, on hraje, on stabilně. Možka, pecka, mm. dobrý mm. fotbal. se ještě Může posunout, Navíc jo. začal pomáhat doma, doma s domácíma pracema. Přesně, se... díky po vašemu díle. podcastu. Mm. Mm. Uh, když ty, jsi přišel s aktualitou, tak já taky. Mm. Novým trenérem FK Teplice se stává tam tradá, Zdenko Frtěla. To no. jsem podle mě psal na Twitteru. Takže to byla informace, kterou jsem slyšel asi 14 dní zpátky. Mm. Tak jsem rád, že se to a potvrdilo. Je tam, já, je že tam to je to strašně dlouhá zpráva, tak ještě povídejte něco. Ty řekni o odběratelích. Jo, nám samozřejmě po tom minulém dílu, kdy jsme vás tomu iniciovali, tak přibylo hodně právě odběratelů, který to jak sledujete, tak momentálně už si odebíráte. Díky za to. Věřím, že i tenhle ten díl s tady krasavcem Michlem Hrdličkou se vám líbil. To mi by mělo být rekordní, no. Rekordní bude určitě v počtu remíz, který Michal typoval. <laughs> to jsem myslel. Ale je pravda teda, že když ti vyjdou dva plus nějaký menší typ, tak už prostě budeš míchat to pořadí nahoře. Jo, úplně, vody. Úplně nahoře. Ale je to taky možný, jo? ale to je já bych chtěl fakt na benu, Já bych chtěl před Kristýnu samozřejmě. No, Tad tak, podle mě no. jako ultimátní cíl. No? No, já bych chtěl před Kristýnu. To je můj takový osobní cíl. No, je ti jasný, co se stane, kdybys nebyl. Nevím. No asi se ti ona trošku vysměje. <laughs> <laughs> se mi vysměje každopádně. <laughs> Spolu s k Ámužstvu přejdou jako jeho asistenti dosavadní trenéři dorostu u 19, Ondřej Prášil a Jan Rezek, trenérem rankářů bude dosavadní kouč Golmanu z klubové akademie Přemysl Lipš. Novým kondičákem má Polák. Hmm. Takže, je jsem, takže, lepš, takže, takže, jsem, se včera jako správně rozloučil s Honzou Reskem ve studiu, Bylo to jeho derníra v roli televizního experta, minimálně pro tuhle sezónu. Živý hlavně, a hlavně Reza jako On se musel velmi rychle, jako dneska ráno teda rozhodnout, že o tom nevěděl včera vůbec, vít? jako nečekal to hmm. asi. Hmm. Takže takhle jako po ránu když se zbudil, jako zajímavá nabídka přišla. hned padlo rozhodnutí, no. A on teď je není kam říkal do Nionu na, na, na nějakou stáž, protože je studentem taky profilicence. Kam? Lion? Nion. Myslím, že Nion. To je řekal. sídlo UEFA, ne? Hmm. Že pro bude přednášet Rafa Benitez. Aha. Hmm. Tak třeba rovnou uh, Benitez vymyslí něco na, na Pardubice. Hmm to by, prostřední slimo by čubrněl asi. To by koukali pár dobice. Nic, jsme no, sakra dlouhý, jo. Jsme hodně, hodně dlouhý, jo, nicméně to kolo se zasloužilo. Uh, Už mě nezvěte. Ne, dobrý to bylo, ne, ale dobrý. Jako analyticky hezky se tam všechno je vidět, že tomu samozřejmě Vybudeš rozumíš, že, ty, že si, ty, zápasy taky pamatuješ, které se dějou v tom přenose, kdy ty seš. Pamatuju Jezky. si to, pamatuju a si to. Ještě mě zajímá jedna věc, sleduješ teď víc fotbal nebo tenis? To je, zajímavá, to je zajímavá otázka, taky jsem nad tím přemýšlel. Protože dřív, jako dlouhodobě vlastně věč, drtivou většinou mého života, to byl jenom fotbal. Mm. A já jsem navíc takový já nejsem jako třeba Kuba nebo ty. Vím, že máte jako trošku širší záběry, že ty že sleduješ NHL celá, ty sleduješ, NFL mě baví teďko formuly, ty jedeš NFL ještě, to já vůbec prostě, absolutně. MMA mě baví. Vůbec, vůbec hmm. nic nesleduju. Ani MMA, jako jo, sleduju takový ty základní, aby měl člověk nějaký přehled, že jo, takže hmm. spíš čtu jako ty, ty články, takže ty to vím. To musíš i kvůli ulice, ne? No jasně, takže a tam se spíš jako pak připravu na ty jednotlivý hosty, jak hmm. si o tom studiu na toho konkrétního člověka, takže mám nějaký jako představu o NFL, vo eh, NHL, samozřejmě tak jsem ty Čechy hodně, teďka Bosnu vím, že se daří jako náramně, ale že bych v si pustil zápas NHL nebo NFL nebo formulový závod, to se neděje prostě. Hmm. jo. Eh, takže já byl vždycky jenom fotbal a teďka posledních takových eh, těch sedm let Hodně tenis. Jo, a co byl ten zlom? Hodně tenis. <laughs> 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 náhodou. Jsi, <v> jsi <laughs> prostě řekl, to je dobrý sport. Viděl jsem samozřejmě úplně všechny zápasy Karolíny, kromě dvou, když jsem byl, nebo třech, když jsem byl zrovna v letadle. Jednou hrála s s Kristínou, Vyhrála Kristína v Birminghamu. Jednou hrála v finále v Kataru z Vozňacky, vyhrála to finále. A jednou, jednou hrála s Baboš v Miami a to prohrála. Ty jsou, to jsou jediné tři, co si, si pamatuju, že jsem neviděl z těch stovek jako zápasů. Že to se dívám prostě ať je to kdykoliv v noci, prostě to vidím při něm přenos, ještě vlastně komunikuju nějaký během zápasů s trenérem a sleduju nějaké statistiky a ti vám se budu zatěžovat. No ale tím, že Karolina je úplně jako fanatik do tenisu, takže ta přijde z tréninku nebo když jsme na turnaji, ze zápasu a v televizi běží jenom tenis se takže, neprosadí s fotbalem. Takže dělám ten multitasking, jako vy Aha. třeba, že na, na, tady na svém iPadíčku, mým, mým, věrným kamarádovi cestovateli. Ty ne se neprosadíš do televize, jo? Neprosadím, mrtvý mrtvýho molka, mrtvýho molka. V televizi bez šance asi... a navíc Česká liga ti neběží, jako třeba v Miami na turnaji ti neběží no, Fortuna no, liga, e, překvapivě. No, jako, no, jo. No. Čekal jsem to, i projíždím v občas i ty kanály, ale... Ale můžeš takový, ten takový ten naschvál, že jako sdílet obrazovku do televize. To můžu, takovou... no, a takhle zdaleko nejdu, no. Já se že Vyšší ne, vyšší bere. bere. Já jsem musel spousty jako svých takových tužeb upozadit její prospěch. Jako Přesně, vyšší karta bere. A, takže to sleduju na iPadu a ten tenis tam běží fůr, takže jako už mám nasledovaný hodně i, i mužský tenis, ženský tenis, ještě víc prostě. A, jako baví mě to, no, baví mě to. Pro jsem do toho a bylo pro mě jaký zajímavý třeba vlastně my jsme jaký vystřídali pár trenérů, takže jako nasávat třeba ty informace a názory těch jako opravdu špičkových tenisových odborníků pro mě jako analfabeta, tady jsem do toho tenisu přišel a teďka sedíš prostě vedle Davida Kotyzy, jo takovýhle prostě opravdu expertů profi, a legend vlastně tenisových pro mě, jo. to bylo strašně zajímavý no. takže, hmm. takže já mám tenis, fotbal tyhle dvě věci jedu no. hmm. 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 Ty neříkej, co všechno jedeš, to bychom tady byli ještě hodinu. <laughs> no to nebudu říkat No, no to neříkej tak ty jdeš i Survivora? No, nejde. teď to říkám, to neříkám. Jo, já mám jako guilty pleasure, no. Island, ten jsem bez No, si odfrkneš právě od toho fotbalu. Už mm -hmm. tak tě, vůbec, o těch vůbec je, jako já mám tady... dva půl chlapa před spaní vždycky, jedu furt dokola, to je furt dokola. No, přátelé, taky jedu my furt dokola, big, kola. My přes, big Bang, teorie, totálně, no. uh -huh. dva půl chlapa, to je nejvíc. No hele, Michale, díky, že jsi zavítal do našeho podcastu, my se samozřejmě budeme vydat častěji, vzhledem Koutu TV Sport autotv fotbal, kde jsme no. pravidelně. S Zavidem taky, nevím, kdy teda máme další na plánu. Podle mě nemáme už. Nemáme, teďka ještě to není rozlosovaný. Nicméně díky za tvoje názory, ať se daří tobě a samozřejmě i Karolíně v té její tenisové kariéře, jak říkáš, že to extrémně sleduješ a cestuješ s ní všude možně. A já ti a... držím palce při typech. No, já chci, aby se dostal přes Kristýnu, protože jsem si, jsem si vzpomněl, že na mě taky byla zlá. Taky jo. Mm, takže takže Co jsi přejmu neúspěch. Jsi šmrňovej? No něco něco, něco s vlasama, nějaká narážka a tak. <laughs> no. do vlasů, no trošku. No, ale jako taktika to dobrá s těma remízama, ty chytře. Jo, to víš, no. To by i... Je vidět, že ti na to záležilo, že to jako nebyl díky. žádný momentální svý plot, ale… On si řekl, jedna remíza a jsem před Hanouskem a jsem v klidu, jsem safe. A vodou. Ale obecně mi přijde těch remí se týká poměrně dost v té české. Jo, jo, se, no. V sobotu no. jsem měl podle mě tři. tři Jeden, jedna, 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 dva, no tři remí ze Na dva, dva možná. No. Hmm. Hmm? Jo? Uvidíme. Uvidíme. Díky za pozvání, kluci, bylo to tady fajn, máte to dobrý ten podcast, stanu se, nebo už jsem možná dokonce vašim odběratelem, Jezky. takže vám přeju, ať počet odběratelů narůstá a cítím, že tenhle projekt má obrovský potenciál. Děkuji, Michale, to jsem vůbec nemusel, to bylo vidět. To jako... něco bude stát, to se nebojí. Jo, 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 jo. <laughs> <dáme laughs> <se, laughs> ještě, ještě, jde, ještě jedno domějeme, <laughs> to okay. uh, Tak díky moc za poslech a taky za sledování a vidíme se příští týden, protože to review bude opravdu hodně pestrý vzhledem těm zápasům, který nás čekaj. Mějte se hezky, ahoj. Mějte se.